Dobrý den, milí diváci, kteří se patrně budete dívat večer na tento záznam, na záznam tohoto setkání, protože dneska vysíláme Duši K z neobvyklého místa. Je to proto, že nemůžeme hrát v divadle, nemůžeme se scházet v divadle před 100 diváky, tak jsme využili vlastně této nouzové situace k tomu, že jsme se sešli přímo v rehabilitaci páteře Smíšek, rehabilitační výukové a tréninkové centrum Smíšek. A ta určitá zvláštnost dnešního setkání je v tom, že pan doktor Smíšek, já budu říkat Richard s dovolením, protože jsme si potykali, on si oblékl, aniž bych ho k tomu nabádal, zelené tričko před začátkem tohohle toho setkání. A tím mě připomněl, že mě k celé metodě přivedl Mnislav Zelený. Mnislav Zelený, řečený Atapana, který byl také hostem v Dušiká, mě vyprávěl, že chodí cvičit nějaké úžasné cvičitelce, Jitce, která shodou náhod tady sedí zase po této mé levé ruce. A ona jednou přišla s Romanem, s partnerem na nějakou Dušiká nebo na něco. Vlastně to byla ta Dušiká s Mnislavem, přímo? Určitě. Byla v Hledišti. A u nás tam se známe, Mnislav Zelený. A mně přišlo úplně symbolicky, že ty jsi si oblíkl to zelené tričko na začátku. Jsi říkala, to nějaký tričko a se převlíknu. Takže ten Mnislav Zelený, zelené tričko, způsobil to, že mě seznámil s Jitkou Malechovou. Já jsem začal chodit cvičit, protože mě zaujalo to SM sadomaso, původně ta metoda, takže jsem čekal guma latex a skutečně guma tam byla, gumy tam byly, latex teda nebyl, ale takový ten ty podložky, to je něco takového jako latexového, tak jsem říkal Safra SM, co to bude? A odsedl jsem se v náruči prostě něžné bohyně, která mě tak jako opečovávala krásně, rozcvičovala pozorně a velmi tedy až jako hnidopišsky opravovala při každém pohybu. Jitce se jen tak člověk nezavděčí, takže neustále přenastavovala nastavení všeho. A vyprávěla mi zase, že to celá ta metoda vychází od pana doktora Smíška. A mně se líbilo jméno Smíšek, okamžitě mě to nadchlo, že to bude, a ještě říkala, je s ním velká legrace. A zase došlo k setkání tady s Richardem Smíškem přes Jitku a Romana. A domluvili jsme se, že uděláme takovýhle tady společný setkání přímo v tvém tady, tedy brlohu, v tom tvém centru, v tvé laboratoři, kde klidně běhá i Bolt, když je to potřeba, tak Richard má tak dobré přátelé, jako je třeba ten běžec Bolt a on je ochoten dokonce nám tady dnes Bolt demonstrovat určité principy pohybu. To je od tebe hezký, že jsi se domluvil až s takovýmhle. Jak jsi řekl zelený, tak jsem hned viděl tu zelenou barvu, že jsem věděl, že je připravená, nebyla připravená, ale je tam, funguje je to. Tam. A jak jsi řekl, Mnislav Zelený, protože on byl dlouhý čas v Kolumbii a právě mi vyprávěl o tom pralese, jako volili záda, a jak se tam prostě řeší ta věc tím, že si pomož sám. Ano. Jo? A my tomu říkáme vyléčit, my jsme klinika, doktoři, vzdělaný, s papírem, že jo? Ale pomož si sám, já totiž za tebe cvičit nemůžu. No. Ty potřebuješ posílit břišní svaly a nekoupíš, nedá se to ani věnovat, jo? Musíme je nacvičit. Jo? Ano. A právě on mě tam přivedl do té přírody a já chci ukázat, že tady ten Usain Bolt, jo, který běží na té tretře tady, jo, a díky televizi, teda, která mi prodala 10 vteřin z jeho pohybu. Kolik stojí 10 vteřin? 1500 korun zadarmo. To je za hobičku. Jo. Takže on, ale on 10 vteřin, za 10 vteřin uběhne celou tu stovku, ten to bol. Určitě. To je zase výhoda. Jistě, to je jeho. To. Takže naštěstí tohle to bylo možné, že to nahrávala Česká televize. A já chci na něm ukázat tu přírodu. Jo, protože prostě ten zelený říká, ty indiáni, ty nejsou pupikatý jako my, jo? Jo, ty prostě mají pohyb každý den, oni totiž se liší od nás tím, že já si tady vypiju kafe, jo? Dobrý, ahoj, jo? A to je prima. Jo? Ale já jsem to kafe koupil v Lidlu, jo? Teďka vstaneš, jo, a jedeš s tím vozíčkem, dáš si tam, jo, jo, a doma si to uvaříš, že jo, pak si to sníš, všecko. Natáhneš se, ne, natáhneš se. Natáhneš se,
A teďka ten indián si to musí ulovit. On to musí doběhnout, to zvíře, jo? A pak do něj něco, do něj píchnout, jo? On tou ruku musí hejpat. Podívej, já v tom Lidlu to zvládnu takhle, jo? A on musí i sem. Ale co máš ledničku třeba, lednička? No. Kdyby si chvilku u ní vydržel třeba? Že by si tam dal gumu. Představ si, že by těm lidem, co jsou tvoji takový klienti, by si dal takhle gumu na dveře, ledničky, a kdykoliv by si chtěli něco vzít, tak by museli překonat určitý odpor, lopatku by postavili do správného úhlu a hned by, ne, myslíš, že ne? Já s tebou nesouhlasím. Nebo příbory, že by byly na kuchyni. Protože ledničku máme v kuchyni a naše tříletá vnučka neustále ji otevírá a mě se to nelíbí. No, tak tě pádem tam teď tu gumu? No, právě to zavírá. Ale když ji otevírá po 20, tak mám pocit, že, protože už to není lednička, už tam nebude ten led. Jo, ale jsme u té přírody, jo, takže přírodní pohyb. Ta Jamajka, kde vlastně ten Usain Bolt začínal, ta nebyla zatížená příliš školou. Ta škola je tady v těch zemích, ano, ale tak trochu dopoledne. A odpoledne nemají 3 hodiny domácích úkolů. A on tam sám, on má takový krásný film, a tam o tom mluví, že prostě odpoledne hráli fotbal s klukama. Jo? A takže byla škola a odpoledne byl pohyb a žádný úkoly. A nemusíš být, nedostaneš se na školy, že jo? A zase ještě víc ta ruka dopředu a jsme zase vohnutější. A on se tam proběh a jednoho dne zjistili, aniž by byl trénován, že běhá nejrychlejší stovku na světě. Jo? A šel na olympiádu a vyhrál v Pekinu, že jo? A to je na tomto hezký, že je to vlastně trochu školy, ale ne moc, dopoledne. Nechte ty děti běhat odpoledne, že jo? Nebylo tam fitness centrum, podívej, on má 20 kg svalů míň, než ty ostatní běžci, který někdo namaká, aby měli ty svaly na těch 100 metrů. A on má ale jednu věc, a na to se podíváme, krásný pohyb ruce dozadu. Představ si, jak děláš na tom pectoralis stroje ty pectoralisy a pak ta ruka ale dozadu nejde. Ale on neměl ten stroj. On neměl ani činky, které by ho zmačkly dohromady, aby ho vydrtili. A on je krásně vytažený a tady jde dozadu a tady taky. To je pohyb vzad. A ještě lepší, jak se krásně ta ruka tadyhle, co jde dozadu, se propojí s tou odrazovou nohou dole. Takže ono je tam nějaký spojení. A tadyhle máme krásnou rotaci pánve. On neběží jenom v kyčli, tak. On běží rotací pánve. A on ten krok dělá o takovýhle kus delší, než ty, co běží ze šikma, ty se zmačknou a běžej. A to si vymýšlíš, nebo to je pravda? Že to je pravda. Ten delší krok, jo? Když poběžím šikmo, tak si napnu záda, protože bych je nezapnul, tak tam spadnu, že jo? A teďka běžím kyčel rameno. Je to takový žebřiňák, má to 4 kola a rachotí to na silnici, že jo? Ale on běží každý kousek, každý ten segment ty páteře běží s ním. A on si tu pánev posouvá o takový lekost dopředu a proto běží tak rychle. Když se podíváme na 100 metrů, teďka to tady nemám připravený, tak on těch prvních 50 metrů běží s ostatními a všichni jsou takhle v laně. Protože je taky z toho bloku bohnutý. Pak se narovná, začne rotovat pánvy a mizí vepředu. Ani on se toho nikdo nevšiml. Jo? A je tam právě to, že ta páteř prostě má mnoho segmentů, kousků, a nachytal jsem se na vlastní gumy. Dobrý. A když ten člověk běží a ta páteř rotuje, tak on se musí vytáhnout a rotovat. A každý ten kloub tam má kousek toho pohybu. Takže on běží celý. A ty kluci, kteří jsou vymačkaní z těch fitness center a doma, tam běží jenom ruce, nohy. A proto je rychlejší. Ale on nemá víc svalů, on jich má ostatně míň. Takže koordinace a spojení svalové činnosti vyhrálo nad brutální silou. A je to příroda. On opravdu do toho, do té pekinské olympiády nebyl trénovaný. A to je na tom to krásný. Hele, a u mě je to taky dočí. Ta radost, ne? Určitá, kterou on vždycky vyzařoval. Radost z toho pohybu. Já jsem si přečet i tu knížku, teda hlavně má žena, která mi citovala, nějakou, to já toho se přečtu. Ale on tam píše, že letí. Jo? Ty ostatní dřou, oni běžej, a on letí, on prostě má pohyb, který nemá žádnou brzdu.
Jo? Já říkám, když ta blondýna liší to auto, pardon, děvčata, jo? Když jí to auto nejede, jo? Tak říkám, zkus si povolit ruční brzdu. Jo? A to je tohle, to je ten pectoralis, to je ten sval, kterým já teďka se poperu. Já jdu s tou nohou dozadu a tady mám zkrácený, jak jsem zvyhal, že jo? Jak jsem seděl v tom fitku, jak jsem si tam nadělal ty svaly, ale teď najednou brzděj. A on nemá tu brzdu. Hmm. On běží a ta ruka prostě nemá proti tomu záběru vzadu žádnou brzdu. A ta noha zabere tady zadkem a tady má volno. Hmm. Takže je tam záběr svalu a na druhé straně uvolnění. Říkejme tomu aktivní útlum. Hmm. Jo? Že můžeme si utlumit, že? Jak to děláme. Ale ten aktivní útlum je něco, něčím zabereš a něco ti povolí. A proto je tam ta guma. A takže dá se taky i předpokládat, že ten Bolt není zničený tím sportem. No jistě. Že mnoho sportovců vrcholových je vlastně zničený tím sportem. A on asi ne, že jo? Mám to tam ještě potom, dostaneme se k tomu, ale to je právě to, teď on byl na 3 olympiádách a 3 vyhrál. Jo? Takže vydržet na 3 olympiády, to nemůže být takové, jak vždycky vidíme, někdo se tam dostane, má tu medaili, ale příští rok tam není. Že ten sport je ničivý. Sport is mort. Říkáme u nás v Německu, že jo? Jo? Ale nemuselo by to být. A to je taky téma, který ještě maličko bych chtěl rozebrat. Takže zelené, příroda, Mstislav Zelený, jo? Indiáni, jo? A tady je zase člověk, který teda není v tom pralese, ale nesáhli si na něj v době růstu. To je podstatný. On neměl činku za krkem, když mi bylo 16. A ten přírodní pohybový vzor mu zůstal. A tady se propojí lopatka, břicho, zadek a už jsme u toho spirální stabilizace, spirála. A ta spirála je svalová činnost na těle, kterou zase ale musíme pochopit, takže trošku vzdělání potřebujeme. Jo? My jsme tady začali s těma školama, ještě než jsme to spustili, ale já potřebuji určitý vzdělání toho svalového aparátu a zase, jo, všichni to o mě vědějí, že bych propadl z matematiky. Hele, a měl jsi nějaký takový ten, jak se říká, spouštěcí moment v životě, kdy tě to zaujalo? Čím to bylo? Nebo jestli si to pamatuješ? To je tohle, jo. Já kdyby na ten pořad se podíval Míla Pícha, to je kluk, který mě strašně změnil život a to mě bylo 15. Mm-hmm. My jsme tady byli AC Praha, jo, kousek odsaď byl atletický stadion, dneska ho developeři už zastavili, ale tam... Pro ty, kteří nevědí, atletický klub AC. AC Praha, jo, a to bylo tady na Praze 8, teďka už teda bohužel ten stadion tam není, chtěl jsem se tam podívat a najednou byl panelák. No, ale ten Míla Pícha, on byl výborný desetibojář, jo, což se mi líbilo v té atletice, že je to jako všecko, že to není furt jenom házíš takhle, až se ti začne bolet rameno. A on tam přišel s tím, že už dál tu soutěž dělat nechtěl, protože už pochopil, že dál to bude jenom cesta k trvalé invaliditě, už měl svoje za sebou a on mě tenkrát učil a něco, co ty předtím mě nedali. Jo? No nevím, hele, 15, 16, 17 člověk neví, co má dělat. Musí do školy, aby měl ty jedničky, maminka si to přeje. Na druhou stranu ta škola mě nedávala vůbec smysl, jo? Protože jsme se učili spoustu věcí, které měl jsem číst literaturu, která mě nebavila a učit se matematiku, která mě nebavila. Jo? Ale ten Michal, jo, a tenkrát mi řekli, tady máš voštěp a hoď, hoď. No a hodil si málo, tak nic. A ten Míla mi tenkrát říkal, hele, podívej se, když si vemeš takhle tu gumu, a my jsme tenkrát, to bylo, tam fitko nebylo vybavený, tak vem si tu gumu, takhle si to namotej a podívej se, když se postavíš sem a teďka zabereš zadkem a zabereš břichem a pak hodíš, tak to bude něco jiného, než házíš tou rukou. Ta ruka to nehodí. Ty jo, ty to musíš prostě vzít a první se naučit zapnout zadek. Ten pohyb začneš. Ten druhý pohyb je břicho a furt ta ruka nic nedělá. A ta ruka ještě na konci. Jo, a odsaď zadek, břicho. Podívej, když házíš disk, tou rukou taky nic nehodíš. Tak si to vem, zapni zadek, otoč to z břicha a podívej na tu ruku, zbylo jenom tohle.
Jo? A když budeš házet jenom rukou, tak tě bude bolet rameno, to se unavíš. V jednom segmentu. Ty musíš házet tělem. Jo? A když běžíš... Co rameno, loket hlavně potom tě bolí. Když se snažíš... Já jsem házel oštěpem. Takže tam je problém, že když do toho blbě praštíš, tak to odnáší loket. Jo? A tady u toho běhu, když jsme u toho, jo, prostě co je na tom to nejdůležitější, že on vlastně tady zabírá dozadu rukou. Malinko se na tebe posvítíme, počkej, Rika, dobrý, dobrý, dobrý. A on tou zadní rukou zabírá k tomuhle zadku. A zabere a jde to přímo na zadek, anebo to jde přes břicho a zase to jde na zadek. Takže se to kolem toho těla vlastně jakoby otáčí. Hmm. A z tohohle toho můžeme pak protáhnout ty svaly a vidíme, že tu nohu má za sebou. Jo? Takže potřebujeme udělat rozsáhlý pohyb v pánvi, aby jsme se dostali s tou nohou dozadu, ale břicho musí zůstat pevný. A jak udělám tohle, tak se k tomu dá ještě přidat ta jeho fantastická rotace. Takže to zastabilizujeme a pak to protáhneme. K tomu tě přijde ten pícha teda. Tě takhle to byl milá pícha. A to bylo, v tě bylo 15. Hele, byl jsi hyperaktivní dítě, jak tě tak vidím. Že ty jsi mi říkal před tím pořadem, že budeš rád, když tady budou holky cvičit a že ty nechceš to předvádět. Ale teď tě vidím, že pořád cvičíš a pořád se hejbeš. A byl jsi takový to dítě, co jako leze po stromech a pořád... No, stromy byly. Stromy, no, ale zase, no, tak normálně bych řekl. Jako... A taková ta atletika teda. No, ale ta atletika zase, já jsem... podařilo se mi včas si to rozmyslet, že tak dobrý nejsem, že se s tím mohu živit, jo. A pak ten výkon už není tak důležitý, protože jsem viděl ty ostatní, že taky skončili. Jednou prasknul meniskus, druhý odešel na ramena, třetí odešel na záda. A tak jsem si říkal, ten pohyb mě baví, jo, kor ten desetiboj, že tam bylo všecko, zase jsem ničeho nebyl takový dobrý, ale co kdybych to, co mě ten Míla naučil, taky poslal dál a mě to strašně chybělo, než tam přišel, tak mě chybělo, že mi nikdo neřekl, co mám dělat. Jo? A takže ono to zase, ta příroda úplně sama, jako dělej si, co chceš, jo? To přece jenom, když vidíme, že dneska někdo trénovaný, tak to zase umí líp, než ten netrénovaný. Že jo? Když mi někdo poradí, já se mi nesmí moc vydrtit. No, to ne tak, někdy stačí hodně pozorovat, že jo? Sledovat. A to tě přivedlo na tu medicínu? Tam se zrodila ta myšlenka to uplatnit jako odborně? Tak, já jsem myslel, že bych byl sportovní doktor, jo? Mm-hmm. Ale on ten sportovní doktor přilepí takhle 3 elektrody tady, jo, posadí pacienta na kolo a ten jede, jo? A dívá se na jeho EKG, jo? A to je všechno. Mm. Ale ono to je přesně naopak, než ten Volt, on jde dozadu. On se tam nedusí na tom kole, jo? On hejbe tím hrudníkem, pak nakonec jsem pochopil, že ta rehabilitace je k tomu pohybu daleko bližší a že ta sportovní medicína, no, že to vlastně není pohyb. Je to zajímavý, ale je to tak. Jsou to razítka do sportovní registračky. No. A tam teda už během toho studia, dá se říct, ty jsi začal vyvíjet tu svou metodu. Nebo to určitě. Já mám jednu obrovskou nevýhodu, já si nic nepamatuju. A tak jsem takhle na stole měl tu anatomii, jo, a když jsem se učil bicep, začátek, úpon, funkce, tak ono mi to nějak nelezlo do hlavy. Tak jsem tam takhle stál, otevřel jsem si knížku a říkal jsem si, hele, podívej, biceps, začátek, úpon, flexe, jo, a teďka, když to tahám takhle, tak je to biceps a takhle je brachioradialis, to je tenhle ten sval. Ten zapíná a potím je zase brachialis, že jo, a zapojíme ještě deltoideus a tady dozadu trapezius a najednou tady to bylo, jo, v knížce tady to bylo na těle a jednoho dne jsem takhle tahal, říkal, hele, já si vzpomínám na toho píchu, on říkal, když táhneš dozadu, tak se ti zapojí břicho a ono tam bylo. Takže já dělám pohyb dozadu a najednou ty šikmý břišní svaly se přes ten pohyb lopatka břicho zapojí. Protože tam ty svaly tak jsou a nedá se to změnit. My to musíme respektovat, protože ten člověk takový je. Pán Bůh nás tak stvořil, možná dárny, nikdo neví. Ale v každém případě to tak je. A teďka na tomhle tom člověku vidíme propojení svalů.
A to geniální na tom je to, že když bychom se dívali třeba na to, když běží v tom Pekinu na olympiádě, ty ostatní mají ty svaly dvakrát větší než on. Tak jim mluvíš, čeho je mají. Ale oni běhají, jo, on běhá na ten kvadriceps, on na něm běží, on se na něm narovnává a ten bohot zabírá na zadku, jiný sval. Jo? A tím pádem, jo, tady najednou, když se na tohleto podívám, tak on totiž zabere trapezius, to je takovýhle sval. Ale všichni svaly, ty jsou dva, on už má takovýhle sval. Zadek, ten má pěkný takovýhle sval a ještě tadyhle připojí tibialis anterior a on ten sval má takhle veliký. Protože je všechny zapnul najednou a propojil. A ty ostatní běží. Jeden sval, druhý sval, on běží jenom tady na ten kvadriceps. On ho dělá velký, on si to tam nacvičil s těma činkama, ale on běží na jednom svalu. A on je propojí a ten jeho propojený sval zaradu je větší než ten, který byl natrénovaný v tom fitness centru jako izolovaná kontrakce. A v ten okamžik to propojení je silnější tři olympiády. Hele, a pozoroval jsi třeba i zvířata a jejich pohyb, jako zajímalo tě to? No, zajímalo, ale zase tak široký záměr. To se jenom ptám, jestli... Jo, mohli bychom, ale ten princip už je jiný, oni běhají úplně jinak, oni totiž fungují taky jinak. A když se podíváme na takovou krávu, jo, tak ona prostě má tyhle ty trny takhle vysoký. Protože ona je horizontální, ta kráva. A aby jsme se mohli udržet v té horizontále a přežít, jo? Teď víme, že ten pes třeba mu 14 let on ochrne, protože právě tady, jo, ty záda prostě strašně trpí v té horizontále. Jo? A proto ten vol běží ve vertikále. On je úplně rovný. On je až skoro zakloněný. A ty lidi běhají dneska takhle, to nás učí trenéři. A to je blbost, já si tam zapnu záda, zmačknu se, ale nebudu pohyblivý. My jsme špatně trénovaní. A tohleto málo kdo z těch trenérů zkousne, ale bohužel je to tak. A jak teda, když jsi si tak tu svou metodu modeloval, vytvářel, jak jsi se setkával s nějakým pochopením nebo nepochopením takzvaně v odborných kruzích? Nepochopení, samozřejmě, samozřejmě. Jo, ty řekneš, že s těma školama to není v pořádku, tak tě následuje, to je těž a máš to zpátky, to ping-pong. Jo, ne, jo, daří se a nedaří, jo. Až poslední teďka roky se mi podařilo asi před 5 lety dostat se do Koreji, kde ta Asie je trošku jinak vychovávaná a tam už se naše metoda učí na univerzitě a je to Chá univerzity a je to 4letá škola, která je jakoby český fyzioterapeut, ale s tím, že bude jenom léčit pohybem. Jo, volí mě záda, dostanu mě placky tadyhle a pustí mě po 10 minutách vypnou a jdi domů. Jo, a tam oni tohle nesmí používat, oni musí s těma lidma cvičit. Jo. Jeden je po mrtvici, druhý má vyměněný kyčel, třetí koleno, třetí je čtvrtý má záda, ale oni jsou 4letá škola jenom pohyb. Sport medicin tomu říkají. Jo, takže sport je tam ten výkon, je to tam dlouhodobý trénink, musí to být dobře provedený a je to medicína, takže je to pro ty nemocné. Takže zase je to SM. Sport medicin. A taky v Německu, ne? V Německu, tam jsme začali v roce 92 a tam je dobře i špatně. Jo? Takže dobře je určitě to, že oni mají takový to, ten německý, ty škatulky mají tak, jak to má být. Takže já tam učím 10 hodin škola zad. Jednou za týden přijme na hodinu, 15 lidí dohromady a naučíme je cvičit. A pak tam zůstanou v tom klubu cvičit dál a ten stát ty kluby podporuje, tyhle ty kluby typu Sokol. Jo? Ten Sokol byl dokonalý asi do té první světové války. Že? Že ty lidi prostě nemusíš mít medaily, ale přece s námi zdravé těle, zdravý duch. Zdravý duch, jo? Takže je to tak, jo? Že dneska ten duch jako asi takovej nebude, že tohle podíváme. Jo? Vidíte, jaký duch bude v tady tom mozku, když do něj neteče krev, jo? Tady je zmačnutý krk, celý záda napnutý, jo? Jo? Ten duch prostě se tady asi udusí, jo? Dušek, jo? A, jo? A teďka vidíme ale něco,
Jo, a to právě jsem chtěl trošku tady ukázat, jo, že ten Dušek přišel na něco, jo, sám. On mu dá rozum, se říká, jo. A tadyhle kluci, my jsme tam, jsme říkali, Pavlína, no a Pavlína mu šáhne na bříško, jo. A vidíme, že bříško povolené, jo. Proč? Protože noha není zatížená a mozek nemá důvod zapínat břicho. Ale ono je to normální v leže. Ten člověk tadyhle leží, má netlačenou nohu, povolí se spinka, povolí svaly, prokrví si je. Ale my na ně netlačíme. A podívej, co udělá břicho. Zemem povolí. A má to sportovec. Jo? To je skoro profesionál, že jo, dneska. Ale Pavlína už šáhne břicho. Tak. A teďka se povolí. Postavíme. Postav. No. A šáhne. Už je to lepší. Jo. A teďka se postav na jednu nohu. Tak. Pavlína šáhne břicho. Dobrý. Jo. Takže posadíme zase. Takže teďka máme něco. Pan Freeman, a už je to pěkný chlad zpátky, tak jenom pozoroval. Mm-hmm. A všiml si, že když člověk netlačí na nohu, tak si to břicho povolí. Mm-hmm. Je to normální, protože hele, když ty svaly v noci nepovolím, tak nebudou prokvení a zítra to budu, jak když mě nakopeš, jo? Někdo tak je. Jo? Že některý lidi je nepovolí. Ten, co 16 hodin seděl u toho počítače, ten už nepovolí. Mm-hmm. No, a teďka my máme tadyhle čidlo a ono ti to říká, hele, jo, netlačíš, povol to, jenže ten děda, praděda, jo, ten ráno stal a šel pokosit trávu, aby měla koza co žrát. Pak jí schrabal, vidíš, kam to chodí, jo. Tady je to rotace s fixací lopatky a tady taky. Pak vzal vidle, hodil na žebřiňák, zase jsme vzadu a pak šel nakrmit. A pak si teprve dal to kafe. Už jsme si vydali dopředu, že jo? No jistě, to už je jiná doba. Jo, dobrý. Jo. Takže ta noha musí být zatížena. A my vidíme, že ta stoupá třeba už jenom, když si pěkně sedneme rovně. Když se takhle pěkně opřem, tak je nám líp, že ta páteř přece jenom má kus váhy na tom operadle. Tam je ten počítačový expert určitě ne. Ten je ten na to a tyhle ty míče třeba, ty by byly asi mnohem lepší na sezení pro děti třeba ve škole, nebo ne? No jo, to je právě to, že ono to je jenom na chvilku. Já tam sice zapnu to břicho, ale ono je to závodní kůň, to břicho. Mm. No? Takže on ten závodní kůň nemůže jako vůl, jo, vorat celý den pole. Jo, my máme svaly na zádech, ty nás držej, to je ten vůl, ten to drží a dokáže to dlouho. Když to ta dynamika, ta je jenom omezená. Hele, ten člověk maximálně dá těch 40 km na tom maratonu, 2 hodiny běží a pak už nemůže, jo, tak jsou ty ultra, já vím, že. Ale normální člověk to nevydrží ze 40, jo. My jsme schopni dynamicky tyhle svaly zapojovat, jo, třeba 5 km většina lidí a pak už nedá prostě. Můžeme chodit, ale taky ne, jo, až tak dlouho, jo. My si musíme odpočinout. Jo. No ale co s tím v té škole, jako na čem mají ty děti sedět, když teda mají vůbec sedět? Já si myslím, že tahle židle je nejlepší. Stojí v podstatě 500 korun až 1000. Mm-hmm. A já se tady, teďka jsem do ní dal dost váhy. To hlavu nemám vepředu, protože jsem schopen se za tu opěrku dostat i. Jo. A kdybych ještě ten stůl, máme takový vykrojený tamhle z jednou firmou, jsme to dělali, my jsme tady v televizi, my jsme dělali furt reklamy. Takže když tam máme takhle díru v tom stole. Pro to břicho. Pro to břicho, jo. Větší břicho, větší díra, ale ta ruka leží tady na tom stole, jo, v tom otvoru a v ten okamžik mi to taky nevisí na tom krku zase, které je dneska hodně postižené. Takže já bych měl mít hlavu prakticky jakoby v ose, kus váhy na operadle, kus váhy na tom stole a už na tu páteř přece jenom ten tlak je menší. No. Jo. Když to jak si sednu nějak takhle, takže, jo, šlo by to nebo takhle, jo, tak můžu sedět vždycky špatně. Podívej, tam zase jde se na bolta. Jo? Co má? Nesedí. On protažený, a on má protaženo nahoře a dole. Jo? A my máme zkráceno a zkráceno. No jak nahoře, tak dole. Tak, takže my můžeme sedět špatně, anebo ještě hůř. Ale, tady jsme měli nějakýho, pojď Lukáši, klekni na dvě kolena a dáš jednu minutu.
si jenom taky podložku, kvůli artróze. Tak. A teďka pojednou dáme. No, dozadu, tohle dopřed a uděláme šup. A otevřeme, jo. Tak a takhle, jo. A to je, hele, já to ukážu. Vy holky viděli, to je břicho, co? Dovnitř a krásně zpevněný, jo. Dobrý, takže zabal zase a rozbal. Tak, hele, a teďka od lopatky přes břicho a na ten zadní zadek je síla a tuhle je protažení. A to je základ toho běhu, té chůze. A jestli tohle by ty děti udělali každý den, aspoň 2 minuty ve škole, tak by aspoň chápali, že tohle je regenerace sedu. Mm-hmm. Ale my to nedělají. Jo, takže my bychom potřebovali u toho sedavého způsobu života, díky, jo, dát regeneraci. Střídat. Tak, maličko se zatáhneme. Opisečovat cvičení. A teďka, jo, my jsme tady minule seděli, tak si říkal 2 hodiny aspoň pohybu za den. Já bych chtěl aspoň těch 5 minut, protože ono tam není nic, jo. Já bych chtěl z těch 5 minut se dostat na 10, 2 hodiny, je, hurá, jo, ale já bych chtěl bych hodinu. Každý den hodinu tělocviku, který bude mít tenhle charakter. Mm-hmm. A teďka se ještě podívejme dál, jo, teda tlak na nohu musí být, jo, tam bylo. Ten senzor, ta noha dá impuls do mozku a zase potom tady jdou ty stabilizační svaly, protože musíme zapnout, když stojíme, toto povolené břicho nám to moc neudrží. Takže my tomu říkáme posturální reakce, postavení nebo senzomotorika, senzor, cítíš a motor se hýbe, jo. A když to zapneme takhle ještě mezi lopatkami na břiše na zadku, tak je to ještě lepší. A my jsme to zkoušeli s kým? S Lukášem a sundá ponožky. Teď si sundá ponožku. Tak. Jo, a podíváme se, že ta síla běží dolů a tady vytváří klembu nožní. Protože, a budeme, dám levou třeba ruku jenom, dej levou, pravou nohu dej takhle dopředu, tohle to dáváme to pryč, jo, a uděláme přenesáhu a šup ho tam, tak. A tadyhle dole je šlacha a ta dělá klembu nožní. Zkus to udělat na druhou ruku, jenom tak dej si na obě dvě, aby to tam museli přehazovat. Jo. A jeden na šup. Tak, jo. A tady vidíme klembu nožní, kterou dělá tadyhle ten sval, on má maso. Tady šlachu a tady udělá klembu nožní. Jo, dneska mají děti všechny plochou nohu. No, protože chodí v botičkách. Tá takovou film botičky a máme regeneraci už... Aby nenastydli. Jo. Víš? Aby nenastydli. Tak, tak. A nepíchli se o něco. Lukáš, tady, on je dlouhý, tak já mu to trošku takhle přitáhnu a tadyhle přes zadek se dostaneme semhle na ten střed nohy a tenhle sval tady, teďka pořádně zapni zadek, tak, povol, všecko, povol, lungu, tak, a jdeme. A pravá ruka do zádu a pořádně zadek a teď vidíme, že se tam ta klemba udělala s tímhletím svalem. Dobrý, tak. Když jsi fotbalista, tak hele, teďka uděláme tohle tady a odraž to tam ještě sem a nahoru. No, a ještě znova, to fotbalista, když běží, tak musí v tom kotníku hýbat. Tak, dobrý, ještě jednou to uděláme a teď si zahrajeme spolu fotbal. A ty máš míč, já tě tam kopnu, pořádně, ještě jednou tě tam kopnu a když ti to nakopu, tak ty pak tu nohu nenatáhneš, natáhni takhle nohu. No, dobrý, no ale hoděj, trošku ty paleček prsty má také nahoru. Tak, teďka si dej takhle placku a takhle si tam protáhni ty svaly. Jako já. No, vidíš, ale ono to není úplně rovný. Jo, je to fotbalista, má zkrácený extenzory na noze. Jo? Ale když si tohle zkrátíš, tak máš brzdu na to, aby se mohl podrazit, když běžíš. Jo, takže tohle bychom v tom fotbalu měli hodně, hodně ošetřovat. Dítě ta noha živí. Jo, dobrý, jedeme dál. Máš nějakou oblast, do které by si nezasáhl? Ne.
oběma. Nemluv mi o myslí mé ženy. Já tě vidím, jak to aplikuješ do všech. Mně se to líbí, samozřejmě. Ty ženy. A je ty třeba opravíš i svou ženu, když myje nádobí, že stojí u toho špatně? No to upozorníš ji? Ne. Já jsem, že by mohla využít toho postoje? Já jsem zbabilec. Ne, ale napadne tě to. takže jenom u dcery. Ale ty mi to nikdy nezapomenou. A dělal jsi to? No, taky mi to nezapomenou. Podívej se, tohle to je to nejlepší, co existuje na světě. Jo. 14 měsíců, vidíš ty lopatky, jak jdou k sobě? Ano. Jaký je to osobní postavení těla? Po špičkách se chodí. Akorát ty botičky mi tam vadí. Já vím, ale chodí stejně po špičkách. No. Nejde po tý patě. No, dobrý, hele. Ano, ano. A teďka, jo, podívej, já jsem to takhle nakrokoval, jenom po těch, jo, podívej, co dělá. Vidíš to? Vidíš tuhle ruku? Ano. Ona má zemní rotaci, ona jde. To je nikdo nenaučí. Ty jsi z toho všimnul. No jasně. Jsi chytrý, jsi nechodil do školy, viď? Tam je ten mozek nezůstal na logaritmech a integrálech, co? Jo, ona vytáčí tu ruku dozadu, ona tady nemá brzdu a je 14 měsíců. Oni to nikdo z těch nenaučil. No. A on ten Bolt se liší od těch ostatních, že mu to nikdo nevzal. Hmm. To je normální, to je ta norma a my ji potřebujeme mít. A když tohle to máme, hele, jo, ta ruka je ještě vzadu. A tohle je na tom těle u každého člověka. To je akorát, my to nemáme, protože jsme seděli ve škole. A tady budeme za chvilku mít Pavlínu, která v té škole působila a zjistili jsme, že ve třetí třídě tohle už skoro nikdo nemá. To není. No právě v jakém stavu jsou dneska děti, že jo? Jako různým. Školního věku. No, ukážu. Hele, já tohle to dojedu, protože ano, ano. Ta rotace hrudníku proti pánvi je ve 14. měsíci. Hmm. Jo, plus minus nějaký měsíc, někdo dřív, někdo později. Ale ta zevní rotace, ta lopatka jde pryč od toho ucha. To není tohle. Hmm. To je něco přirozeného a je to příroda, je to zelený, je to jasný. Je to tam, jo. Takže ty děti to mají a teďka, víš, kdo to je? To je Linda. Blondýna, pěkná holka. Blondýnu ze Švédska, to je švédská fyzioterapeutka, která si studovala, ale zároveň běhala takový tratě 800 metrů, 1500 metrů. A oni tam úplně zničili, ale úplně. To bolelo úplně všechno z toho běhání. A ona měla možnost hejbat nohou jenom noha k noze a dál se prohnout v zádech a sklopit pánev dolů. Že tady to bylo šíleně krátký. A ona to protáhla. A ona má to, co tam vidíme, jo? Ruka dozadu zapne břicho, dozadu zapne břicho, to je od lopatky, to je od paže. Ale ruka dopředu, tadle zapne břicho, ale nahoře a taky břicho. Takže pectorális, serratus, trapezius, latissimus. Nebo jo, prsní sval, pilovitý sval, široký zádový a kápový. Jo? Ale všichni zapnou zadek a všichni dají tu nohu, co jsme teďka měli. Takže takhle je to normální. A teďka v čem je rozdíl? No žádnej přece, jo? Takže oni si myslí, že léčíme lidi, ale my je normalizujeme, teda fuj, to je slovo, co? Ale nicméně my koukáme, v čem se ten člověk liší od normálu, od tohoto dítěte, nebo od toho atleta, který nebyl poškozen fitness stroji. A je to úplně stejně jako ten David Hawkins, který říká, nejde o to se něco naučit, ale odstranit ty překážky, které jsme si tam časem vytvořili. A ty zase odendat. A ten přirozený pohyb se probudí, jo. Protože tam je. A ten Freeman pochopil, že tlačím na nohu, šáni si na břiško. No. Netlačíš na nohu, břicho je povolený. Ale úplně není, pojď si šáhnout. Wow. Tak šáhni. Šáhni mi na břiško. No jo, se snažíš. Ty to švindluješ. Nešvindluju. Ne, pak jo. To by, teď, jak sedím teď, tak ne. Musel bych se takhle. No, tak. Jo, ale já sedím trošku takhle.
No, je tam malinký rozdíl. Je to rozdíl. Můžeme sedět aktivně, anebo zcela pasivně. No. Ale ten aktivní sed, tyhle ty závodní koně... Já už se bojím vedle Jitky sedět, jako aniž bych měl. Jo, ty závodní koně prostě můžeme, jo, s nima oběhnout tu chuchli dvakrát, třikrát, jo, ale celý den borat nebudou. Jo. Takže bychom je zničili. Jo. Ono to je jiný typ svalstva a taky jsou ty pivovarský. Že jo? Ty zase tahají za sebou ten mozaik a takový. Jo. Takže my máme mezi lopatkama na břiše a na zadku závodní koně, ale na zádech máme zase něco, co nás podrží, když teda ty svaly potřebují taky vodych. Takže to, že povolíme břicho, to je správný. Jenže my ho máme povolený od rána do večera. To víš, že jezdíme v autě, že jo, a tak dále. Sedíš, prosedíš půl života. Takže tohle máme a my to musíme trénovat. Jo? A jestli to v té škole nedáme, aby jsme ty děti, když půjdou ze školy, tak by měli jít takhle jako Linda. Lopatka dozadu, jo, a teďka střídá tam, kde jde lopatka dozadu, ta páteř na to reaguje. My jsme gravitace páteře. No. Tak hejbeme lopatkama, ale taky pány. A ta páteř se na to nastaví. A teďka nám zapni tady kolem páteře, podívej, tady máš sval, jo, takhle, tady běží zpřímovač páteře. Zapni mi ho, takhle se říká, zapni ho vpravo. Nevíš? Trošku jo. Tak? Pojď si šáno. Tak to jsem zvědavý. Já ti ho zapnu vpravo. No. Šáne si Jitka. No je zapne. Jo? Tak jsi dobrý, ale většinou to moc nejde, jo? Já bych to chtěl jako jenom tak. Já ti rozumím, já ti tady jenom tak zlobím. Jako jo, normálně to... říct takhle. Normálně ho zapnout, jako biceps umím, ruce, nohy umím, ale tyhle ty svaly, to je taková převodovka, jo? Ale já když se takhle předkloním, tak ho zapnu pozicí. A teď ho zase vypínám a teď ho vypnu. Mohu potvrdit. Úplně. Jo? Ale někdo makat musí, takže tady vepředu zaberu a vzadu uvolním. Jo? Zapnuto, vypnuto. Takže jeden maká, druhý relaxuje. Je to prostě spolupráce svalových řetězců. Ty jedny běží se zvedou dolů, to je statika, a teďka ale při chůzi je to dynamika. A ona ne a zapne mezi lopatkama na břiše, na zadku a až dolů udělá tu klembu nožní. Ta noha jí zase vrací tu sílu, líp zapne a Linda krásně kráčí. Jo? Lopatka, pánev, rotuje. Jako bod. Jako ta malá Petra. Jak se jmenuje ta holčička. Já tady byla už je přes 20. Aha. Jo, takže ono to chvilku trvá, než se to tak všechno usilá. Proto to video taky nemá tu kvalitu. A jak dneska chodí ta holka? Neviděl jsem, no. Byli tady jenom vypili a šli, ale nedíval jsem se moc. Jo. To bylo příroda, jo. Ale hele, teďka jde, jo, a teďka mě jde o tohle to, že ta páteř se vyrovná. Rovná páteř není úplně všecko. My chceme pohyblivou na jednu stranu, aby byla součástí toho pohybu. A teď už máme maso. Jo. A je to trapezius a latissimus, to páže a lopatka, a ty dva, to je ten motor na ten náš pohyb. Tohle to. A my to umíme propojit. Samozřejmě to je jenom jedna linie, abychom to pochopili, jo? Jinak to vypadá takhle. Je to svalový korzet. A teďka... A zároveň svalový koncert. Koncert, no. Protože on to ten bod používá. On to má tady naplánovaný a on jede s autem. A to, co je v převodovce, on ani nechápe. Ale on to jezdí. On to samořadí. Vypadá to, že jsme stvořeni dobře původně, ne? Jo. To je dobrý. Je to dobrý, celkem. A teďka bych rád, kdyby bychom rehabilitace páteře, jo? A teďka přitom, když tady teda budeme diskutovat, tady bude sedět doktor, jo, tak ho dneska tady nemáme, no. Jo? Tak se ho zeptám, hele, doktore, svalový korzet, to je dobrý, ne? On řekne, jo, svalový korzet, to je dobrý. Řekne, a víš, co to je? A co řekne? On řekne, no vím. Řekne, tak co to je? A on neví. A proto lidi bolí záda. My totiž, doktor neví, co je to svalový korzet. Podívej se, tohle je svalový korzet. A ten doktor správně odpoví. Podívej, to je lopatka,
To je spina scapulae, to je trapezius, tady jsou rotatores, levatores, costalis, intercostalis externi, tady je obliquus externus abdominis, obliquus internus abdominis, to je jako modlitba. Tady to běží dozadu, tady jsou ligamenta a sacroiliaca dorsalia, gluteus maximus, fascia lata, tibialis anterior. To je svalový korzet, ale on to doktor neví. A tak 90% lidí bolí záda, protože my nevíme, proč? Musím zapnout svalový korzet. Bol běží, dobrý. Nikdo mu řekne, že tak má běhat, on mu to řekl pán Bůh. On tak běhá, to dítě běhá. On mu to jenom nikdo nevzal. Ale když mu to někdo veme, tak my ho musíme spravit. Najednou to auto otevřeme a tam je koleček. Ale my je musíme spravit. A když to neznám, tak nemůžu spravovat lidem záda. A proto bereme brufen, proto máme elektroléžbu, proto máme magnetický kole. Hele, myslíš si, zní to dobře. Myslíš, že brufen posílí trapezius? Vsadím se, že ne. Proč? Teď to máš v každý lékárně. Taky by si hlavně ho pak přestal brát. Já večer, kdyby ho posílil ten trapezius. Ty potřebuješ toho člověka, aby ten brufen žral furt přece. Ale já večer... Tak ty ne. Ale já večer každých 10 minut u filmu, který sleduju, vím, že brufen je dobrý, ale i ibuprofen a i nurofen je dobrý. Jsou velmi chutné. Všechno, ale vlastně je to jenom jiná barva krabičky, že? Ano, ano. Je to tak, jo? Takže tady potřebujeme svalový korzet, ale ono to vlastně není jasno, co to je. A tak jsme tak pátrali, jo, a on je to nejedna linie, ale je ho nejhodně. A ještě je to taky dopředu a je to dozadu a je těch svalů více, ale my to pochopíme tak, že je to mezi lopatkama, na břiše, na zadku a dole to dělá kloubnožník. A Lukáš jim měl. Jo? Takže ono to existuje a teďka my potřebujeme, aby trenéři pochopili, že tohle budeme trénovat a ne něco jiného. Takže když budu zbíhat činku, tak to tam nebude. Ta činka, když jede kolmo nahoru, to je zajímavý, jo? Že člověk asi nikdy netrhal banány dvouma rukama nahoře. Podívej, dej mi, nevím, co jsem, ne? Jo? A já dám takhle nahoru a ono to břicho tam není. Ale banán tam už. Jo, ano, cítíš proti? Rozumím, jo, to tam je. A teďka někdo vynalez činku rovnou nahoru a teďka si musí dát ten pás tady se stáhnout, protože to břicho tam není. No. Aha, není to blbost. Je. Mně to bylo vždycky divný, co dělají ty lidi. Jo. Oni nejdřív strašně si takhle dělali na ruce, pak si tam stoupnou, pak se strašně prohnou a pak jako by vypadají, že umřou chvilku. Pak něco vystrčejí nad hlavu kovovýho, teď tam okolo stojí nějaká porota, která jako hodnotí, jestli on tam stojí správně, že jo? Protože to není jenom, že to dostane nad hlavu, on musí nějak tam mít, že jo, tu pozici a pak se běží teda na tu rehabilitaci zase zpamatovat z toho svého výkonu. To vzpírání mi vždycky přišlo hodně ujetý teda. Se přiznám, že to, já jsem cvičil s činkama, víš, já jsem dělal tu atletiku, takže nás s tím konfrontovali, s těmi nástroji. A přestal jsem s tím momentem, kdy mi řekli ty starší kluci, pak budeš mít tu operaci, to bude zápěstí, loket, rameno. Tak říkám, jako operaci, oni to máme všichni, tady to nejde, bez toho to nejde. Tak jsem zanechal sportu, protože to jsem nechtěl toto absolvovat. Já když jsem pak skončil tu medicínu a byl jsem v nemocnici, tak nevím, jestli tam začal potkávat ty kluky, kteří se mnou sportovali a byli lepší než já. Já jsem říkal, ještě, že nemám tolik medailí jako oni. Každá medaile tě stojí kus těla, no. Ono tam, ten sport prostě asi, jako, ten pohyb potřebujeme, a když je ho moc, tak je to špatný. Byla přednáška, byl kongres na Slovensku, tak mě tam pozvali, že se taky pohovořím a ukážu něco. Jo, a tam byla jedna internistka a ta tam měla takový soubor těch lidí, kteří umírají vlastně na to předávkování. No, a říkala, 6 km denně běžet, to je dobře, tak dvakrát týdně. A ty, co běhají ty maratony a ultramaratony, oni umřou na to srdce. Dřív bylo to velký srdce, sportovní, jako dobrý. A dneska se říká, že je to patologická hypertrofie. Že prostě on na to umře. On se, to já. A teďka ukázala 300 lidí, kteří zemřelo na ty vysoké dávky sportu právě v té vytrvalostní podobě. A je to běh nebo kolo, oboje. Já do toho vložím takovou historiku. Prostě. Přemýšlím, jestli mám říkat ty jména, nebo... Já neřeknu jména, budu nemenovat ty herce, ale existoval starý herec Chvalina a ten měl mladšího kolegu v divadle a ten kolega pořád cvičil.
hodně cvičil, pořád na to dbal, ale cvičil tak jako hodně, tak jako až skoro hodně. A ten starý pan Chvalián vždycky kouřil tu cigaretu, takhle mu padal popel na to sklíčko od hodinek a on vždycky tomu kolegovi nejmenovanému říkal, a já to jméno třeba si myslím, že bude říkat Jaroslave, jo? Jako, a on vždycky říkal, Jaroslave, víš, na co zemřeš, prasknou ti svaly. Takže někdy cvičit moc je, může být přehnaný, že jo? Ono to je právě najít tu míru, že jo? Najít tu lehkost. Já si pořád myslím, že klíčem je určitá lehkost, taková přirozenost, lehkost, radost. Když vidím vnuka, když vidím děti, že jo? Tak ty děti se nikdy jako neutavějí do křeče, do nějakého takového, ono usne, když tak, když už by bylo, když už by to bylo moc, tak se někde lehne a usne, ale jinak je tam vždycky ta radost, ale nekonečná živost. Pobíhání, bubnování, poskakování, skákání, že jo? Ty malé děti, on skáče, pořád skáče, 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 jako pumlíč. To je špatně. Proč ne? To má žena nenávidí. Máme tu velkou madraci. No, ty skáčeš sám taky. Ne, to ne. Já už ne, jako, už jsem si vyskákal. Ale máme ty tři vnoučata, jo? No a ta madrace, máme takovou tu velkou, dvě dohromady, jo? No to je prostě, tam furt, tam jsou stále. No to je nádhera přece. No, trampolína máme taky na zahrádce, ale tahle ta je lepší. Ta je doma, tam se to nesmí, tak tam to dělají. A bylo by to dobrý ve škole, ne? Kdyby měli nějaký skákadlo nebo něco takového? No, tak ono je to tak, jako, hele, jednou jsem v Německu, já jsem tam v roce 92 začal, jo? A jednou mě dali celý den, jak se má trénovat trampolína, jo? Teda trampolína, jako trénink pro ty, jo? A teďka s tím šéfem jsme takhle ráno dali kafe, jo? Snídaní jsem dostal, všechno dobrý, jo? A on mě říkal, trampolína to je lék, a přines takový časopis, tam byla taková malá kulatá, a teďka tam paní poskakovala, jo? A říkal, to je vynikající, to těm lidem prospěje, jo? Já jsem říkal, no to je určitě dobrá věc, jo, ty mě platíš, tak musím držet hubu. No a teďka jich tam bylo 70 blatěho, což na 70 lidí všechny opravím a bude to všechno skvělý, mám na to jeden den, to je takový správný kurz, jak má být. Jo. A on jako tak tady mě představil a říkal, já už půjdu, říkám, ještě na chod, prosím tě. Tady vidím tady 70 trenérů transportí. Tak kdo z vás sám dělal vrcholově sport? A jim, 69 ruce nahoru, jo? A říkám, a kdo z vás spadnul z té trampolíny, že oni skáčou ty 3 metry nahoru a dolů? No, skoro zase ruce, říkám. A kdo z vás bolí z toho záda? Říkám, no, tak, je to taky, jo? Poskákat, prima, radost, prima, jo? Ale ten, kdo tam skáče 3 hodiny denně na té trampolíně, jo? Takhle 10 let, zdravý nezůstane. Totiž, víš, co to je? Víš, proč máš ty posínohy, že jo? Že je to senzomotorika, posturální reakce. A teďka, když vyskočíš, tak ta noha není tlačená. Ty povolíš břicho, spadneš dolů a dostaneš tam ráno. Jo? Takže oni musí uměle to břicho zapínat. Ale než se to naučí, tak dostanou pěkný pecky dozad. Takže ono je to jo a ne, jo, určitě ty děti, ať si skáčou, ať je to dobrý, jo. Ale 3 hodiny denně, 3 metry nahoru a občas taky se netrfíš, jo, co se bude mluvat, jo. Tak je to moc. Je to tak akorát, ale určitě souhlasím, ano, trampolínu máme a ta madrace doma. Hele, a pro takovou představu, pro ty, kteří se koukají o tobě, takže ten život tě zavedl na medicínu a pak si začal vyvíjet nějaký jako rehabilitační centra, nebo co? No, tak on byl komunismus, že no, jo? Ale naštěstí se mi podařilo odpoledne, po tom, co jsme rozdali acylpiriny a kloktadla, si pozvat vždycky někoho z pacientů, který byli dopoledne a tam ta byla plná čekárna, takže jsem už začal tam trošičku masírovat a cvičit. Ta prodejná guma, co je věčný, ta tam byla už tenkrát. Takže jsme koupili gumicuky a pacient musel doma cvičit. Fitka tenkrát ještě nebyly nějak. To bylo pár, jo, tam chodilo pár svalovců. Takže potřeboval jsem sval posílit a byl tady profesor Janda. A ten nám říkal, chlapci, svalová disbalance, to je slabý a to je silný. Že jo? A teďka, jo, musíš posílit ty slabý a ty zkrácený stuhý zase protáhnout, že jo? A svalová balance. A teď zůstáváme, když u toho začneme, jo? Že se podívám tamhle tomu pánovi mezi opatky, tam má ten trapezius a na druhé straně taky trapezius. To je symetrický pohyb, jo? On mi bude cvičit takhle, ale ona to příroda nezná.
Ona příroda zná, na jedné straně zaber a na druhý povol. A teďka tady na té straně levý zaberu a tadyhle jsou ty maličký. Jo? To jsou rotatores. Potrnu sem. Jo? My jsme na páteři, teďka tady. A tady jsou ty malý svaly a na jedný je velký a na druhý ty maličký, to pěkně každý segment. Pěkně si s tím hrajou a to je to, co jsme viděli teďka na těch třech, že používají. Takže je to propojený, jo, teďka přijde ta básnička, jo, rotatores, levatores, kostales externí, jo, je to prostě odtrhnu příčnímu výběžku, takhle dvě kostičky se propojí a mezi tím je pohyb, že jo, a tady je to k žebru a zase je tam pohyb, že jo, a my jsme pohybliví. A ono se to, ono to dejchá, srdíčko má prostor, anebo sedíme a nemá. A už jsme taky u nějaký ty věci, že prostě vertebrokardiální syndrom. Řekni to ještě jednou, to je jako zaklínadlo. Vertebrokardiální syndrom. Vertebro. Jo, máme tady vertebra, to jsou ta, to je ta páteř, jo, nepohybuje hrudník a srdce zmáčknutý nějak. No, to je další problém. To není jenom ta páteř, jo? Takže teďka jenom tak prolítnu to, jo? Je to mezi lopatkama, tady jsou ty maličký rotační svaly, tady to běží po tom žebru, pak mezi žebrama, ty používáme na dýchání, interkostálec, mezižeberní, zevní, že jo? Po lidsku. A máme zevní a vnitřní šikmý sval. My ti totiž děláme ty sklapky, jo? Ale ona ta sklapka nás mačká. To je ze zhora dolů. Chci být takovej? Nechci, že jo? Takže já potřebuju šikmý. Šikmý, to je hever. Auto píchnu, pneumatika. A vytáhnu ven nahoru, jo? Tak, já jsem ještě neřekl žádnou báseň, že jo? Omezené pohyby, kolem pasu záhyby. Tak. A teďka, podívej, jo? Tady je ta síla na to bříško a zapojíme to, jo? A je to, stabilizuji vlastní pohyb, na břiše ti zmizí pohyb. Tak, už jsem konečně začal. Ano, jo? Mluv ve verších. No, ale hele, je to zevní šikmý sval a vnitřní. Oni jsou proti sobě krásně udělaný. Jo, takhle tady máme na straně, to je ten hever, to je zevní, to je šikmý a ono to zvedne to auto, když píchneme pneumatiku. A ta naše plotinka je bohužel ta pneumatika, která není dostatečně nahuštěná a my ty páteř máme pod vlivem tady těch svalů. A to je to hlavní, co pak postupně mi došlo ve škole a později. A vidíme, že ještě vzadu, jo, se to dostane na zadek a my na něm sedíme, ale měli bychom ho zapnout. Takže ten gluteus, který je tady, je nejsilnější sval v tom řetězci. Ale když jsme zkrácený, tak já ho nezapnu. Já ho zapnu až, noha nohu mine a teď. A ten bol to tam měl. Že jo? Jo? Takže my musíme furt protahovat. A to je ten problém, z kterého se potřebujeme dostat. Jo? Z té zkrácení vepředu na prsíčkách a tady před kyčlem, aby jsme mohli zapnout vzadu a vzadu. A to je to, co nám ten profesor Janda tady dal. Jo, který nás za tu dobu, když jsem byl po škole, jo, tak jsem mohl prostě jeho myšlenky slyšet na různých kurzech a, jo, a i nějakou knížku napsal, tenkrát to tak nebylo jednoduché vydat, jo, ale ty jeho myšlenky tady byly a byly to svalové disbalance. A je tady báseň. Nemoc nemá žádné šance, když odstraníš disbalance. No a právě to je to, o čem se, kvůli čemu se o tom tady bavíme spolu, že jo. Že dneska, dejme tomu, mladá generace je... František. František? Tady jsem, tady kolega. Františku, pojď. Ještě jednou. Martin. Pojďte František, za mladou Martin. Generaci, kluci. Tady rozsvítíme. Že se potom bavíme právě, protože dneska tady... Trička dolů. Stav těch zad není valený, že jo? Trička dolů. Safra, co vy to máte za kurzy? Tak. Jo? Všichni se zvykají. Teďka jsme viděli, že mezi lopatkama jsou svaly na to, aby jsme mohli běhat. Počkej, vy jste fotbalisti? Ne. Vy nevypadáte jako fotbalisti. To jsou kulturisti. No právě, já si říkám, to ale, jsou fotbalisti. Ale oba jsou se jim, otečte se kluci, aby vás... Ukaž to na kameru. Já. Podívej, no a pak půjde kamera, podívej se. No. Ten má a ten nemá.
Jak to, že nemá? No nemá, se vidí má lopatky od sebe a tady nejsou. Co je to s tebou, člověče? No, ale podívej, jak nemá tady. Ukaž to na kameru. Tak má tady napnuto. Otoč to se. Já to vidím, já si je pamatuju. No, jo, hele, když má trapezius dobrý, tak ten ho přitáhne na břicho. Jo? Tady jde o to, že když budu mít svaly mezi lopatkama a ten trapezius mi půjde na břicho a zase na zadek. No jo, ale dělej, ta lopatka je vysunutá dopředu. On si udělal pectoralis, ale to je ta brzda pro ten trapezius. Jo, a on nám tady nebude dobře zapínat tuhle tu spirálu a zůstanou mu tu jí záda. A ty tam jsou. Pojď si šel. Richarde, moc ho nedráždí, on vypadá silný. Já půjdu radši ze zadu, tam je slabý. Dobrý, jo? Takže já jsem rád, že František mi to včera slíbil, že mi přivede taky. No, dobrý, stačí. A tak Franta, když už je tady a už se nám takhle to, tak ukaž nám to, jak to ty cvičíš. A i furt děláme takový nějaký, běží tam volt a má míň svalů než ostatní, Franta má víc, a tam dej pořádnou. Tak, tu silnou, jen se neflákej. A to jsou normálně ty gumicuky takový, jo? Z toho to děláš, jo? No, gumicuky. Když jsme měli, jo, tenkrát v tom komunismu na autě, tak by tam drželi 20 let, jsme se s nima vázali, že jo? No, ale a Franta jede a jedeme teď. Franta zatáhne a biceps, podívej. Franta cvičí biceps, ale taky s břichem. Ano. A taky zapíná zadek. To má všechno zadarmo. Předtím dělal biceps takhle, mohnu, jo, na židli. Mm-hmm. Jenom. A teď dělá všechno. Dobrý, ukaž triceps. Franta. Jeden. Dobrý. Franta dělá triceps. Ale s břichem. Franta vypadá podezřelé dobře. No. A teď nám ukaž ty čtyři na jedné noze. S dvouma gumama. O, dej dvě, neflákej se. To dítě si, hele, má být silnej, ne? No jasně, no krásně, je to radost. Tak, no, no a teďka bokem a nahoru, na jedné noze, senzomotorika, no, a to je, ale to podstatní, no teď je vidět, jak je prorýsované, jo, to břicho, je v každém pohybu je břicho, základ cvičení je břicho. A teďka, podívej, tady je kluci, jo, jsou fotbalisti a oni chtějí mít silné nohy. Mm-hmm. A dáme jen činku za krk, ne? No jasně. Nedáme. On to ukáže. No, a ještě hraje fotbal. Víš, tady dělá ten sval, který to se dělá s těma činkama. Jiří Kilial radost. No. To dojde točně vypadat jako balet. Tanec? Tak. Ale jo. No. Jitko, jsi spokojená? Není lepší pohled. Co? Krásný pohled. Není, ani bys nenašla nějakou chybu? Ne, to je zajímavé. Nelze. Perfektní, Franta. Myslím, že to dokonalý pro nejvyššího. Takže Franta to takhle krásně zmáknul. Děkujeme. Prosím. A Franta jak dlouho takhle cvičí? Celý život. A jo, i s tím? S gumicukama? 5 let. 5 let? A kolega gumicuky cvičí, necvičí? Občas. Začal jsem to. Jenom když ho donutím. A jako dělá ti to dobře? Cítíš to? Cítíš to jako příznivý? Protože tam je zajímavý, že to člověk cítí sám, když to začne cvičit, že to dělá takový vyrovnávání, že jo, mizí určitý napětí, něco se srovnává. To je na této metodě, bych řekl, laicky bych tady přihodil já svoji zkušenost, jenomže je zajímavý, že to poměrně rychle člověk cítí, ten efekt, jakýsi, že se něco děje v tom těle. A to je taky důležité, aby to bylo poznat, protože co máš dělat, když cvičíš a pořád jako není žádný výsledek, nebo někdo ti říká cvičte a ono ti to třeba bolí, že jo? A oni ti řeknou, co bolí, to se hojí, dál jako cvičte. To byla věta našich trenérů. Co bolí, to se hojí. Že? No jo. Když jsme přišli, bolí mě záda. Co bolí, to se hojí. Jo. No tak bylo takový vtipný to bylo, tak jsme cvičili dál. Že? No. Mm-hmm. A tady je cítit ta úleva, to odlehčení, to je příjemné. Tak jsem se jenom ptal právě kolegy, jestli jak ti cítí. Jo? Cítím.
Dobrý. A to je podstatný pro to. Díky moc, jo. Protože, víš co, jo, já mám nějakou rutinu a tady ty svaly, já teďka to říkám za sebou, jo, ale já se potřebuji dostat víc na tu lidskou duši, jo. Protože když to dítě budu nutit, ty musíš cvičit, protože to bude tohleto, tak tady klukům fotbalistům řekne, ty budeš fotbalista a oni chtějí hrát, jako, jo, aby je byli jako Ronaldo, jo, ale většina těch dětí nechce. Teďka jak je přesvědčit, jo, přece jenom, nechceme násilí, ale když to jako, ale prostě hamburger to nebude pořád, jo. A teďka potřebujeme nějak přesvědčit, jo, nějak. A teďka, no, teď je, to je právě, hele, já ti to teďka ukážu, jo, a uvidíme, jak na to, co s tím pak budeme teda dál dělat, jo. Takže teďka máme tady Františka živého, Františka normálního, Františka sušeného, jo, na závodech. Jo, a vidíte, to není obyčejný František, je to mistr světa naturální kulturistice. Víte, víš, co to znamená? On musí chodit do práce, protože když nežere hormony, tak je k ničemu. Aha. Nemůže dělat reklamu na hormony, viď? A teďka ještě tahá za gumu a neprodává posilovací stroje. Teď on je úplně k ničemu, chápeš to? On je tady na nic, jo. No dobrý, jo. Ale je nejlepší na světě, ve své kategorii je nejlepší. Má svaly na povrchu, má svaly v hloubce, že jo, tady je změříme, tady jsme mu dali elektrodu a vidíme, jak zapnuli, jak se to kmitá, ten elektromyograf. A záda se vypínají, to jsou záda tohle, no. To máme zase tady na to. A teďka, když dá tu ruku dopředu, tak zase nemá mezi lopatkama sílu, tak to tam vypnulo všechno a zapnuli mu záda. Teď zapíná záda, teď zapíná tu naši spirálu. Takže my to dokážeme trénovat, ale on s tím udělal tělo, který vyhrál mistrovství světa. No to je dobrý, ne? A má právě to břicho, který nedělá sklapovačkou, ale dělá ho touhle cestou těch spirálních řetězců. Jo, a teď máme teda i tu pohyblivost u něj. No a tady máme ty jednotlivé cviky, podívej, jak se dokáže hejbat. To je právě ta boltová rotace, protože on si udržel tu osu, on si udržel tu svalovou balanci, kdyby měl vepředu a vzadu nic, tak bude jenom hejbat ramenama. Jo? Takže je tady něco, co můžeme toho člověka nasvalit tak, jak bude chtít. Na fotbal je to moc těžký, na rugby už se to hodí celkem. Jo? Takže teďka jde o to, že tady máme mladý kluky. Tadyhle sedí dva velice dobrý fotbalisti. A teďka se podíváme taky na fotbalistu. Jo? A my si uděláme jeden rentgen celý páteře. Ze zadu a z boku. Mm-hmm. Podíváme se na to. A teď zkoumáme, a tohle je moc prohnutý. Jo? Tak máme, to je moc prohnutý. Tomu říkáme lordóza, ale ona je větší hyperlordóza. A v tom prohnutí se podíváme na ty disky a oni jsou takový klínovitě pomačkané. Jsou to klíny, nejsou to normální obratle. Kdyby to bylo rovnější, aby to bylo normální. Ono se to drtí vzadu. A ještě má takový kalíšek takhle vymáčknutý do toho. A to je právě ten průšvih, když máme kluka. Postav se u nás, kolik je? 14. 14. Dominik. Ano. Jsem to zapamatoval, víš to? A ta mechanická paměť jsem říkal velice špatný. Dominik, 14 roku a on nesmí zvíhat činky a nebude chodit do fitka. Já to nechci, ale chci, aby měl svaly přiměřený. Fotbalu to znamená méně než František, ale on je má mít. A on tohle to bude cvičit a nebude mít tyhle ty zmačkaný ovratlé, protože takhle to vypadá na rentgenu. A teďka ale takhle to vypadá na rezonanci. To je 20-letý kluk. Je moje 15 a když ho teďka budu drhnout v tom fitness centru, tak skončí s jedním výřezem. To je rentgen. Já vidím, že je to zmašknutý, je to podezřelý a tak si dáme to do toho tunelu a tam ten magnet se odráží a kávě je tady díra. To je hrozný. A teďka řekneme, my to otoperujeme. To je běžná americká. Jo, to se otoperuje. Oni mu ale tohle to vemou. Jo, tady si to sedne víc k sobě, ty klouby. No to máme. Tohle, no, tady trošku mizí, tak si to zacvakne, klouby jsou tam a je tam blokace. No jo, ale kdo se bude hejbat, víš? A podívej, tady je trhnina, sem. To je takzvaná anulární fizura.
Tady je to taky prosvětlené. Mm-hmm. Tady taky. A tam je taky. Když to tady odoperuju, tak se to bude hejbat tady. Tak bude. První operace, druhá operace, třetí operace, čtvrtá. Ale to je naše medicína. My jenom operujeme, ale ne ty svaly, které jsou zkrácené a ty, které jsou oslabené. A tenhle ten kluk, tohle, jo, se říkalo dřív morbus Sherman, jo, a ono je to neléčitelné, je to reumatický onemocnění. A ono nemá zánět. Ne, to je intraspongiozní herniace. Spongioza je tady ta hubovitá kost a do ní se udělá výřez tomu klukovi, který mu je 15 a dá mu tučinku. Protože on to nemá ještě, on to nemá tuhý, to vrtlový tělo, takhle z kalcia. On tam má ještě hodně vaziva. A já mu normálně udělám výřez do jeho vrtlového těla. A tady taky. A tamhle taky. Hmm. A to je dnešní sport. A teďka přijde ten sportovní doktor. Já ho dělal totiž, to byl můj sen. Tak neříž jsem dělal takovýho jakoby závodňáka, že jo? Ale potom jsem se dostal na vrcholový sport. A oni přišli s tou registračkou a já jim dal razítko. A vy mohli říct, a kdybych mu nedal, to by mě ty trenéři dostali a oni si mě zaměstnali. A kdybych nedával razítka, no to bylo špatný. Hmm. Ale on má razítka, každý rok má razítko. Ale taky no tý vrat. Tam je to razítko. Tady to razítko něco vrazilo. Takže ten sport dneska, sportovní doktor dává razítka, ale nedělá rengeny. Jo. Kdyby udělal rengen, tak vidí, jak je to zmačknutý. Když ten rengen stojí 300, mimochodem, jo, nebo 600, ten velký. Celá ta páteř takhle. A my 600 ušetřit, jako, co to je. Jo. A pak máme 20-letýho kluka, který je úplně celý zničený, ale úplně všude. Protože zvyhal činky a hrál fotbal. Hmm. Je sport dobrý? Já říkám, ne, podívej se. Když jsi takhle zmačknutý a takhle zkrácený, tak ten pohyb tě zničí. Radši se dívej na televizi. Teď tam jsou takový krásný seriály. Jo, kdyby seděl, tak tohle neměl. Ono by se tady vyboulilo, jo? Jo, zase jsme... On by to vyseděl. Jo, kolik faldů na břiše, tolik tlaků na míše. Jo, ale hele, ten pohyb, který je na zkrácených svalech, který mi tady takhle trtí. Jo? Tenhle totiž je takový geniální model, ten jsem si koupil, ten jsem musel. Jo? Takže tady je ten iliopsoas, to je ten sval, který vlastně každým krokem, když jdeme a je zkrácený, tak mi tu páteř takhle drtí. Mm-hmm. A už je tady výřez, tady už bychom udělali na tom modelu, oni to vědějí. Že? A to je ten hlavní problém. My sedíme, jo, mm-hmm. Sednu, takhle, aby to viděli všichni, a já si ho zkrátím takhle. A pak stanu, on mě prohne, a pak udělám krok a každým krokem si to drtím. Mm-hmm. Ten sport na tom disbalančním těle se zkrácenými a oslabenými svalama je mnohem ničivější, je tam prostě těch pohybů víc a ten sportovec je bohužel zničený z toho sportu. Kluci, neděsí vás to? Ne? Já si myslím, že dneska nikam na procházku nepůjdeme. Ale... A proč vás to neděsí? Protože to cvičíme. A co to je? Jako to se dneska cvičí všude ve fotbale nebo jenom to je nějaký oddíl speciální? Promiňte, že se také ptám? Jo. Jsem zvědav. No, jdem na to. Šup, kluci, před. Pavlína s nima. Všichni tři nám zasvičejí, co dělají. Pavlína je fotbalistka? Pavlína je zázrak. Pavlína je zázrak. Nám dáme gumy. Takže jsem pochopil, kluci, že vás to i baví. Hlavně nám to pomáhá. Jo, je to znám. To nás to A vy cvičíte celý mužstvo? Jo. No, jenom vy dva? Dřív, ale teď už to někoho přestalo bavit a tak, no. Mm-hmm. Je to tak, že mají vlastně celý ten fotbalový klub, mají od první třídy do deváté třídy, jo. Každý týden jednu hodinu. Každý týden? Každý týden, ano. A to je teda nějaká škola sportovní? Škola, tady vysvětlí pan doktor. Aha. Tady je 80 dětí v tělocvičně. Tamhle, takhle, to je Pavlína. 80 dětí cvičí a Pavlína je tam. A ty jsi taky tady, koukám. No. Oni mě pozvali na takový show. Mm-hmm. A z té školy vylezl tady ten chlapec, Antonín Barák, a
A nejdřív začal v Příbrami, potom pokračuje ve Slávii, sponzorem se stala Čína, takže lepší výplaty, a pak se stěhuje do Udine, to už je opravdu evropský klub Udinese, a teďka je? Lecce. Jo, takže ty kluci jako chtějí jako on jít do těch evropských, dobrých, světových klubů a podívej, hele, 4 cm, 20. Tadyhle to protáhneme, protože budeme rychlejší běhat. Jo? Takže tadyhle je Tonda Varák, já to takhle vemu, ještě dřív než kluci začnou, jo? A to odsaď, Bolt běží z rotací. To je Tonda Varák v Příbrami, ještě hrál a bolely ho záda. Pavlína s ním cvičí, léčebné, protahovací, ale zároveň koneční. A už začíná Slavie, on se zlepšil, tak ho Slavie vzala, pak se tam dostal ten investor, takhle se posilují svaly, vylezeme nahoru, na kopec a uděláme kvadriceps a nepotřebuju k tomu činku. Jo, takže ta páteř zůstane zdravá. A tady se podíváme, jak se protahují svaly, aby jsme mohli běžet a my je protáhneme. My si vezmeme prostě kousky toho těla, nahoře dole skřížený pohybový vzor. Tady si dáme odraz ze špičky, má je tam. A tady se už vykopne, ale zastabilizujeme. A máme tady ještě Slávie, pak už je ta Itálie. Jo, hele, jak ty všichni svaly tady krásně pracujou. Jo. A ta ruka pěkně dozadu dolů. Tady Jarda Dušek z pořadu Dušeká. Děláme tady s Richardem Smíškem a taky s Pavlínkou. Děláme pořad o metodě, o cvičení, kterou ty si prý absolvoval nebo se k ní nějak dostal. Můžeš k tomu něco říct, nějakou svoji zkušenost? Určitě můžu, budu moc rád. Dostal jsem se k tomu plus minus 7 let zpátky, kdy jsem řešil nějaký zdravotní problémy, pořád v tréninku jsem měl nějaký zdravotní problém, my jsme s taťkou hledali nějakou cestu, jak vlastně to tělo, protože jsem byl mladý, měl jsem nějakých 16-17 let a měl jsem častý zdravotní problémy, takže samozřejmě mi to přišlo divný nebo zvláštní, mladý kluk, proč bych měl mít problémy. A dostal jsem se náhodou, dostal jsem kontakt na Pavlínu Novotnou, a od té doby vlastně s Pavčou už cvičíme, pracujeme spolu přes 7 let vlastně od té doby a de facto byli jsme od začátku skoro v každodenním kontaktu a to cvičení mi hned pomohlo, musím říct, že na mě to reagovalo hrozně rychle. Já už během vlastně prvních 2-3 lekcí de facto, kdy jsem byl u Pavlíny nebo sazení, jak to nazveme, tak jsem cítil velký zlepšení na sobě a viděl jsem výsledky, protože já nejsem úplně člověk, který všemu uvěří, který hned si zašel, sedne na prdel takzvaně, takže bylo pro mě hrozně až zvláštní, jak vlastně Pavlína mi dokázala všechno doložit, jak mi dokázala ukázat vlastně všechny výsledky, které jsme během té hodiny udělali. Tak ona si mě fotila na iPad, kde vlastně měla všechny záznamy a má do teďka. A hned vlastně po té hodině mi ukázala, co jsme za práci udělali a pro mě to bylo až neuvěřitelné, že vlastně se dá něco takového dosáhnout za tak krátkou dobu. Tak to je nádherná zpráva. A teďka teda, jak se ti daří? Teďka nehrajete? Co tam děláte? Ty jsi v Itálii, nehrajete. Jo? Teďka. No teď jsem v Itálii, jsme tady na jihu dole. Jsme zavřený, už přes měsíc jsme zavřený v karanténě, což je taková asi nejhorší věc, že tady je prostě problém, že nemůžeme třeba ani do přírody. Máme velkýho pejska, naštěstí máme zahradu, takže se tady může vyblbnout, ale je blbý, že celkově ty lidi nemůžou ani do přírody, musí se pohybovat jenom 200 metrů od jejich bydliště. Což je pro každý nepříjemný. Já si myslím, že pro hodně lidí by to byl dobrý ventil, takovej ta příroda, aby si mohli vyčistit hlavu. A čekáme na zprávy. Zítra by snad měla být nějaká další zpráva ohledně toho, co s náma bude, ale nějakým stylem
nějakým stylem spíš furt čekáme, protože ani nemůžeme odcestovat do Česka, protože bychom zase museli absolvovat 14-denní karanténu v Česku a pak po návratu 14-denní karanténu tady, takže 28 dní karantény. Jasně, takže radši zůstáváš tam. Radši zůstáváme a máme tu hezký počasí, tak jsme na sluníčku, čerpáme vitamin D a jsme v pohodě. Tak jo. No, moc děkuju, že jsme se mohli takhle spojit. Ještě Pavlínka ti něco chce, ona tady přiběhne a bude ti určitě něco chtít povědět. Tak já se s tebou loučím. Děkuju, že jsi měl tady s náma tu trpělivost. Jsi tam čekal, vlastně ty jsi v karanténě, takže si stejně nemohl nikam jít. Tak si musel já jsem to dneska moc na práci neměl, takže. Jasný. Tak moc rád jsem tě takhle poznal, aspoň touhletou cestou. Moc děkuju, moc mě těšilo. Děkuju, ahoj a předávám Pavlínu. Já mám jednu otázku, Toní, aby si porovnal metodu spirální stabilizace páteře pana doktora Smíška a metodu, který používají světoví fyzioterapeuti v Itálii. Tak světovýma já bych je osobně nenazval, do toho mají ještě daleko, ale bohužel jsem narazil, nebo aspoň můj pohled na tu danou věc je takový, že jsem narazil na velikou nevzdělanost celkově fyzioterapeutů v klubu, kde jsem působil, nebudu jmenovat, protože to, já si myslím, že to takhle funguje všude. Nebudu si jakoby moc malovat nějaký pozitiva tady před sebou, protože takhle to v tom fotbalovém a celkově sportovním světě funguje. A celkově ten problém je velký, protože se neřeší dlouhodobě. Pro všechny majitele de facto, asi nejenom ve fotbale, ale z vlastní zkušenosti ve fotbale, tak jsme zboží, jsme nějaká nálepka ceny, která pro ně znamená jenom nějaký zisk do budoucna, aby jim to hlavně vydělalo. A z toho hlediska oni vlastně se nedívají na to, co s váma bude za 2, za 3 roky, ale snaží se vlastně ten problém díky různým lékům, injekcím, různým látkám ho přejít, aby ten daný člověk byl v tu danou chvíli momentálně mohl podávat výkon, ale jestli za rok bude schopný dál vykonávat tu činnost, kterou vykonává doposud, tak to je nezajímá. Takže v tom je ten obrovský rozdíl mezi tou spirální stabilizací, kde vlastně doktor Smíšek tady s Pavlínou, s kterou já jsem v největším kontaktu, tak vlastně řeší to z dlouhodobého hlediska a dívají se na celek, na tělo jako celek, který prostě řeší a vědí, že to tělo má řetězovitý systém, kdy vlastně, když vznikne nějaký problém, tak není většinou ten problém v tom daném místě jenom. A tady to je pro mě ten největší rozdíl asi od těch dalších metod, který vlastně tady to neřeší. Chcete se zeptat taky něco? Pan doktor se zeptá ještě, jo? Určitě. Takže díky. Ahoj. Dobrý den, doktore. Dobrý. Já jsem jenom, tady jsme probírali rychlejší běh, větší rozsah pohybu a taková ta prevence toho zranění, že ten, když se roztáhnu, tak prostě se netrhnu, že jo, tohleto. Tak jestli by jsme, že jsem to slyšel už, že prostě by jsme mohli rychleji běhat, jo, když se lépe protáhneme a skoordinujeme a ta taková ta nezranitelnost, nebo to je samozřejmě jenom snížení prostě toho rizika, tak jestli ještě tohle můžeme říct. Přesně tak, ohledně těch zranění, tak já sám na sobě mám jednoznačně vyzkoušený to, že mě vůbec nepomáhá nějaký posilování prostě a de facto zatahování těch svalů, ale přesně to protahování, s čímž vlastně souvisí i zpevňování těla, na čem je založen tady to cvičení. A přesně tak, když potom člověk nebo hráč, ten daný hráč se dostane během zápasu do nějakého většího napětí fyzického, do větší fyzické zátěže, kde vlastně docházejí síly a to riziko těch zranění je mnohem vyšší, tak ta pružnost celkově a
dobrá, jakoby dobrý nastavení toho těla, tak jednoznačně napomáhá tomu, aby to tělo to vydrželo a bylo v pořádku a mohlo takhle fungovat víc. Dál mám na sobě vyzkoušený, že tady ta metoda pomáhá odbourávat rychleji laktát, což je kyselina mléčná v těle, která vlastně hlavně po zápase, kdy ta zátěž je největší, tak druhý den až ten třetí den vlastně po zápase dochází ta nejvyšší únava a díky tomuhle vlastně to tělo se do té únavy nejvyšší nedostane, že dokáže rychleji regenerovat a rychleji se znova vrací do té původní formy, aby mohlo podávat maximální výkon. A potom, pane doktore, jste se ptal na co, protože mě to teďkon no, super, zapovídal. Tak... Super, jo, to bylo přesně, jo, ta prostě snížení rizika tržení svalů při dobrým rozsahu, to zrychlení té regenerace po zápase samozřejmě a ještě rychlost. No. A ta rychlost, tak já sám vlastně, nebo to, co jsme dělali společně, vy jste taky mě párkrát fotil a Pavlína, když na to dohlížela, tak jsme dbali na rozsahu vlastně ve cviku, který cvičíme na koleni, kde vlastně dochází k rozsahu toho pohybu, vlastně, který vám dokáže prodloužit ten krok běžecký. A díky tomuhle cviku já sám, nebo já asi mě se to špatně blbě, ne, mě se to blbě hodnotí, tam je skvělá zpětná vazba lidí, kteří mě třeba viděli po nějaký době, jako byl můj táta, který vlastně mládežnický fotbalový trenér a od malinka ví, jaký styl pohybu mám a když se na mě díval, tak po té době vlastně, kdy jsme udělali kus práce, řeknu teďkon za posledního půl roku, tak se na mě přijel podívat do Itálie na podzim a říkal, že vlastně znova jsem prostě udělal další pokrok v tom pohybu, v té rychlosti, kdy jsem vlastně dokázal zrychlit jak na kratší vzdálenost, akcelerační rychlost, tak na delší vzdálenost, což bylo nějaký sprint, kdy jsem se dostal v zápase na nějakých 50-60 metrů. Takže z toho byl mile překvapený a jednoznačně to dával nebo klad to vlastně za vinu toho cvičení, protože já vlastně jinou metodu nepoužívám v tréninku, abych zrychlil, takže díky tomuhle vlastně jsme viděli výsledek, který mohl porovnat potom druhá strana, která vlastně u toho procesu nebyla, ale viděla ten proces, ten půlroční s odstupem takhle. Super, ruku líbám. Super, děkuji. Tak jo. My tady máme mladý kluky s Příbrami, takže chtěl jsem, aby to taky slyšeli, aby měli motivaci teďka ať něco dělat. Ať se pozdravujte, ať se klukům daří hlavně, ať je to baví. Jsou tady s Pavlínou, ona je zlatá, ona se někoho přivedla. Jo, díky moc, jo, takže ahoj. Ahoj, mějte se krásně, hezký den. Ahoj. Když přijede domů, tak s Pavlínou to tam dá a těch 80 dětí v té Příbrami, jo, kouká, jak to dělá a říká, fuj, fuj, to budeš mít tu disbalanci, jako tady Martin, jo, ty potřebujeme ty svaly tady, aby jsme s tím mohli běhat. A najednou se mění koncept té fotbalové školy, kde mají ráno trošku tělocviku, asi 3 hodiny týdně, že jo, jsme říkali, jo, ale odpoledne 2 hodiny fotbalu a tam mají ještě gumovou rozcvičku a ještě tam mají gumové protažení na konci, jo. A teďka, ale to není všecko, jo, tadyhle máme teda takový show jsme udělali, aby jsme si zasvičili všichni, aby mě viděli živýho, jo, Sýkora, hele, jak kope, ruka dozadu, tady se to zapne na břiše, takhle, tyhle šikmý svaly, jo, my můžeme kopat. Novičo, čup, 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 to není rána. Rána je, když se protáhneš, zapneš břicho a teď to vystřelí celého těla. Teoreticky já fotbal hrátem, ale tak jako se dívám, jako, a snažím se tohleto najít, jo, a tady máme, jo, možnost právě vidět, že tenhle ten kluk, který je poměrně taková malý,
malej, drobný. A už je tam. Jo? Takže tadyhle, jo, hop, a kope. Krásně. Trafil. Protože kope tělem, on nekope nohou. Mm-hmm. Jo? A to je právě na tom to, že se podařilo ukázat, že ten bolt běhá rychlejš než ostatní, ale má méně svalů. A tady malý kluk, který když do toho pohybu dá celé tělo a kopne, ten pícha mi říká, hele, když chceš chodit tím diskem, musíš zapnout zadek, dát to břicho a pak dát ruku. A tady říkáme, hele, zapni zadek, dej to břicho a tady se to jakoby natáhne, napruží a z toho tam kopneš. Ale všechny ty obratle jdou do toho. A vy tady to, se asi sedněte a... Tak jenom, jenom teď. Ještě bylo zajímavé, že to vlastně on má kopající nohu levou a ten gól trefil pravou. Pravou. Protože cvičil symetricky jedna a druhá. Mm-hmm. Ten mozek zareagoval velice přirozeně, že se nerozhodoval a ty kopeš levou, ale že udělal to, že vlastně ten mozek, ten vzorec pohybový tam měl, tak bylo to napravo, tak... Kopnul tou, která byla k dispozici. Přesně. Šupno to. Tak fotbalisti před, to jsou všechno profesionálové tohle. Mm-hmm. Ale Pavlína cvičí i tenisty a cvičí pětiboj a uden. Takže fitness centrum v Příbrami. A... Stěrače. Stěrače stírají. Jo. Víte, že protáhneme záda, jo, a zase, když jdeme dopředu, tak ono to zabere na bříšku a ty záda jsou utlumený a protažený. Ještě tam máme různý fígle v tom cvičení. Tohle byly no, stěrače. Ale chci vidět, tady... jak tam jedete na tu platku nahoru. Jo. Šup, šup. Čas běží. Takže na kolenou, rovnou, nebo nohou. Takže těm dětem to říkáme trošku jakoby jinak. Nos pík. Jedem nahoru. Nos pík. No, a kopni. No, to ukaž, že jsi fotbalista. Dolů. Já nejsem fotbalista. Nahoru a kop, dopředu, jo, vejš kopni a zapni zadek, přitáhni a vejš. Kdo tebe dokáže skrotit, Richarde? Žena. Žena. Mám ji zavolat, skončíme, zalezu pod stůl a jo. Dáme Titanic, máme Titanic. Titanic? Mm-hmm. Těm dětem se to podává. No jasně, nos, pupík, kdy to je správně. Tak to no, chápu. Nos, pupík je nudle do pupíku. Mm-hmm. Nudle do pupíku? Mm. Jako, že no. Nudle do pupíku. Pavlína umí neuvěřitelně krásně pracovat s dětma, protože cvičíme se všema, počínají dětma, koče seniorama, že jo? Pavlína to umí krásně podat. Nudle do pupíku zní dobře. Jo. Tak tady máme... Titanic, vlastně. Tohle je... Já nevím, jestli to můžu říct. Řekni to. Říkáme fakon. Fakon. Fakoní je logické, jako zcela správně. Tak ukažte fakoně. To ale Lukáš neumí, protože on už je starší, to jsem cvičila s těma menšíma. Mm-hmm. Nádech. A fakon. Jo, oni jsou velký a malý fakoně. A v tu chvíli, kdy se vytáhne za prostředníčkem, tak oni se vytáhnou lépe nahoru a zaberou tím břichem. Mm-hmm. To znamená, než je učit jako zaber břichem, tak fakon. Tak fakon. A oni jsou hrozně rádi, že to můžou udělat. Tak. Vidím, že se nám připojily i slovenské okruhy. Posaďte se zatím, posadíme. Dobrý, stačí. No, takže Příbram, já bych řekl, že nejlepší naše trenérka vůbec, to zase prosím tady trošičku tmu, jenom naše trenérka pro sport, protože viděli jste Tondu Varáka, tohle to je Martin Klán, podívej, hele, taky profis, jo, Viktorka Žižkov, nula, riziko poškození páteřek a 20 cm, jo, a tamhle máme nějaké časy, jo, 3-5 měsíců,
Ty jsi nechyběl na té matematice, ne. Koukám, ne. Hele, hlava, jo, to jsou záda za nohou, jo. A když to protáhneme, tak zase kopne vejš, jo. Hmm. Je to prostě, tady musíme uvolnit, tady přitáhnout, hele, hrbatej trošičku a už je to pěkný kluk, ne? Jo, i ty prsíčka, jo, a jo. A teďka máme tu školu, ta její největší práce je, že tohle to je třetí třída fotbalové školy, bříško, nefunguje. Jo, ploché nožičky. Jo. A teďka je to ale zkrácený. Vidíme, že je to minus 3, 0. Tady vidíme ještě horší situaci. Zase ty svaly na ten start toho pohybu chybějí. A 9 cm zkrácení, to nemůže dopadnout dobře. Mm-hmm. Tohle, když budu 9 let trénovat každý den 2 hodiny na fotbale, to nebude. To nebude zdravý jedinec. Jo. Zase vidíme mezi lopatkama. A teďka pavlína, hele. Jo, minus 8, jednička, trojka a plus 2, 10 cm, jo, za 3 měsíce. Z krize, která tam byla, jednoznačně se dostáváme už na špatné, jo, a teď jdeme tahat dál, jo. Ale oni nám běhají rychlejš na reakci 10 metrů té reakce, tuhej sval nereaguje rychle. Jo? A fotbalista, když přilítne míč, tak se musí probudit, že? Jo? A tady už zase je ten těch 50 let přesun. Jo? Další, hele, tady máme minus 3, minus 2 a 8. 8 dobrý, ale my chceme 20. Jsme viděli u toho Sikory, že je dál 20. Tak ještě budeme pokračovat a zase zrychlujeme. Jo? A tady už jsou kluci. Jo? A jí máme. Ukáž. Ukáž se. Ale tuším. No, ukáž se na kameru, zamávej. Tak, to je on. Jo, a už je profesionál, už se tím živí. Jo, a to je vlastně práce Pavlíny. Podívejte se, že... 18, ano. Oni ho moc... On byl dobrý na fotbale, jak jsem to slyšel. A tak ho tak posílali na ty zápasy, až se přetrénoval, tady jedna bolest, protože ten sval běží přes koleno, jo, oskučlatr, tady je kyčel, ono to tam, ten kyčel při každém kroku totiž, jo, vám to, ho tam narve ten kyčel, ty svaly, jo, proto to bolí záda a Pavlína cvičí, cvičí, už ve fitku, spíš skupina kolem 6 lidí, teda si rád řekl, a máme 18. Takže, tady je živý důkaz toho, co dokázala Pavlína, že mezi klukem vytejraným, který ho vyhodíme ze školy, protože nemůže chodit ani běhat pro bolest, uděláme profesionálního fotbalistu tím, že ho protáhneme tentokrát o 21 cm. A těch 18, to už je naběh, to už je ono, to je na ten fotbal, proto to hraje. A to je vlastně Pavlína. Jo? Prostě slovo boží nebral marně, a ty kluky takhle trénuje. Takže to, co jsme viděli tam, tu hrůzu, ty zničený záda u toho kluka, který mu je 20, tak to je tady jistý. Tak to bude vypadat. Ale ne, když budeme správně trénovat. A to je ten zázrak, že já tady vyprávím. Jo. Ještě, ale já bych přesně se ještě toho Lukáše zeptal, jestli ti to nevadí. Jak ty jsi to celý vnímal, nebo dneska jak to vnímáš? Já to beru jako způsob, jakým jsem si prodloužil kariéru, minimálně do tu dobu, co to cvičím už. A teď samozřejmě i v budoucnu třeba nějaký roky přibydou, ale kdybych to nezačal cvičit, tak asi tam na tom prvním obrázku jsem skončil, že já jsem fakt se nemohl rozeběhnout. Fakt? A takže i celkově to cítíš jako při hře, úlevně, jo, lepší je. Mrštnost, pohyblivost, všechno? Skrze tu metodu jsem se naučil víc vnímat jako svý vlastní tělo, že po nějaké tréninku cítím, že jsem někde stažený víc, a že když s tím něco neudělám, když to nějak nerozcvičím, neuvolním, tak to může vést zase k tomu, že bych se zase nějak zavřel, ale k dalším bolestem. Skrze to jsem se určitě začal víc vnímat a postupně jsem odstranil ty bolesti. To je krásná zpráva. Kolik ti bylo, když jsi měl ty bolesti? 14 let a už jsi měl tohleto. Já. Takže... No ale Dominik cvičí od svých... Dominikův pět let, šest. Dominik přikivuje takhle, jako poslouchal, já jsem pochopil, že podobně to vnímáš. Jo, jo, takhle nějak podobně to mám asi všichni ty, co cvičili fotbalisti, umy. Asi tak, no.
Je to perfektní, já z toho mám nesmírnou radost, proto taky tě přerušuju, promiň, Richarde. Ne, ne, to je... Tady zkoumám kluky, protože ty to jako propaguješ, ale oni to potvrzují. A to je ta podstatná reflexe, protože každý by mohl vymyslet nějakou metodu a tvrdit, že to funguje. Konec konců takhle to často je, že mají lidi nějaký metody, rehabilitace. Ale to je každý den nikdo něco tvrdí. Ještě. A těch příběhů za ty leta, co pan doktor tohle geniální vymyslel, je nespočetné množství napříč sportama, napříč povoláníma. A já si myslím, že kdyby se mohla rozhovořit Pavlína i já, tak bychom mohli... Ale to se vám dneska nepovede, protože Richard... Ale těch příběhů napříč těma sportama a povoláníma je neskutečné množství, když víš, jak dlouho jsem ti o tom vyprávěla. Já vím. A Pavlína se teda věnuje hlavně sportovcům, jo? Ano. Takže tam jsi ještě taková vyhledávaná osoba. Asi ano. No. Zcela určitě. No. Mají trošku hele, zprávě. Podívejte, ještě tadyhle kouknem, jo? Hele, Pavlína, jo? Tak kluci nastoupí, to je ta Příbram, jo, nastoupil, jo, a teďka... Dominiku, zamávej, to jsem já, to je Dominik, tady, jo, skáče víc než ostatní, jo, běží, kdo? Dominik, proč běží rychle? No, protože cvičí s Pavlínou, jo, a tohle, podívej se na to. To je prostě, jo, když vezmeme ty gumy a zkombinujeme. Ale to je kope do hlavy. Tenhle pohyb zkombinuju s tím, že si tadyhle trošku posílím, půjdu do kotníku, jo, a pak už jenom vyskočím, to už nezvládnu. No, ale on to zvládnul, jo. A tohle už je nějaký karate, to přece není fotbal. No, teď tam musí ten gol dát, no, ale proč ne karate? A když jde přes tu hlavu, no a... A čím se liší karate? No, ty koupou do míče a tam ty do hlavy, no, ale možná, že dělá to tež. Jasně, jo, hele, podívej, jo, vidíš, Příbram, černý uhlí, jo, a Sparta Slávy až zatím. Sice je to začátek, pak přijdou třetí, na konci ty žádovský ligy toho ročníku. Ale to je dobrý, když škola, která nenakoupí talent a prostě někdo s nima cvičí a on to takhle pěkně vypadá. Takže jo, to je Pavlína, no, tohle to. Ale ten fotbal, jo, a tohle to je ještě hezký. Podívejme se, taky Pavlína. Mm-hmm. Zlámal, on se tak jmenuje, zlomil jednou tyčku od brány. On je brankář, kope do míče, jo. No, ale je to tam za tou čárou 10 metrů, to jsme viděli, jo. A teďka kopne, podívej, čára. Já, hele, on tou rukou, tou pravou mávne za sebe. Zacvičí. A teď jsme ještě v tom fotbale o kus dál, jo. Když je tomu člověku těch 30 a něco navíc a chce vydržet a ty součástky jako už jsou trošku načaty, každý tam má trošku nějaký artrozy a trošku těch zad, tak právě on je v tom situaci, kdy Pavlína s ním cvičí a on tam ještě pár let hraje. Ten hrál na špičkový světový úrovni v Turecku, Sport Antalya, jo, prvoligovej a byl opor, on ty míče chytal. Nedal si dát góla a teďka hraje zase v Anglii, teďka teda trénuje s Pavlínou, aby byl fit, až to skončí, až to bude možný. Ale je to, můžeš hrát od 30 do 40, ale servis musí být, jo? Když nevyměňuješ volej na autě, dlouho ti jezdit nebude. Hele, je tomu teda tak rozumět, že třeba Jitka a Pavlína jsou nějaký absolventky tvýho nějakého kurzu, aby jsme si to prodíváky. Kurzy, no jo, takže máme 10 kurzů, trvají 4 dny, začátek je to spíš fitness trenér, dvojka, výřez disku, viděli jsme jeden, jo, můžeme ukázat i víc, jo, 3 máme ruce, nohy, takže taky běh a chůze a všechny ty ramena tam zlepšíme a potom máme už svalové řetězce, všechny ty svaličky za sebou a pak přijde skolioza,
to nejhezčí. Ukážu. Miluju skoliózu, je to prohnutý, je tam všechno, je dneska oblíbený, je tam všechno špatně. Je tam... Skolioza je dneska oblíbená. Tak, jo. Jo, ale ještě rozloučíme se s Pavlínou, jestli bych mohl. Ano. A to je Jankův. Takže první, druhý, třetí na světě, v moderním pětiboji, je tam běh, je tam plavání, to jsou dvě věci, které dokážeme ovlivnit. A potom jsou tam třeba, když budu takhle, tak se mi bude klepat ruka při střelbě a tady už to bude lepší. Takže i ty další věci, které tam jsou, že jo, jako je šerm a to, dáme trošku zlepšení ty kondičky, ale ona je součástí jeho kondičního programu. A vidíme jednu z medailí. A ona, Pavlína, samozřejmě v rodině nic nejde, že jo? Takže přesvědčovala Veroniku, svoji dcerinku, která je třetí na světě a první v Evropě, taky moderní pětiboj. Aha. Takže ono je to v té rodině, ale v rodině to nikdy tak nejde, že jo? Takže to tady nemáme, ale vzala sebou ty krásný dva kluky, že jo? A kdyby někdo z těch ostatních sportovních klubů chtěl, tak zase zveme na kurz sport, učí Pavlína a učí František. Já to neučím, protože já tam pod ukazuju, jak jsem ty zničený obratle. A to není dobrý motivační kurz, takže ty dva kluci, tady jednoho kluka s holkou by to učili. A to je tam tedy až sedmý, protože přece jenom nejdřív koordinace pomalu a takový, jo. No, ale teďka zase ještě tady musíme dát slovo Jitce, protože stop bolesti. Už mi bylo 60, jo, dokonce, už je to pár roků zpátky a já víc mám ty pacienty a tu výuku a ta Jitka prostě zastavuje bolest v Karlíně, stop bolesti je tady taky ještě Roman a teďka teda mají stop činnosti. Tak... Teď je stop činnosti. Musím maličko pošťourat, jo. No, někteří odborníci i v televizi z lékařů říkají, že to přibrždění tady té činnosti nám bohužel přinese taky neléčení těch, který by jsme mohli. A já musím říct v tom našem systému, jo, že je to tak, že já mám doktora, jo. Ten doktor udělá ty rentgeny, rezonance, to jsme tam viděli, jo. Ale no, hele, pojďme na tu skoliózu, takhle já se tam hned k ní dostanu. Než pan doktor, jestli k tomu můžu něco? Můžeš, mě ještě napadlo, že ty děti pořád sedí v té škole, že bychom tomu říkali školióza. Že už dneska je to taková školióza. Oni jsou proškolený na skoliózu. No. A Jitka něco? Pan doktor už má tady skoliózu, já se k tomu dostanu. Možná jo, se dostaneme. Tam, hele, doktor, jo, teďka se na to dostaneme, jak to vlastně je. Doktor napíše žádanku, papír, jo, skočí tady na bulovku, tam jim dělají tohle, to je nádhera, protože já vidím dva kyčle, je to na šikmo, nebo to není na šikmo, je to do vrtule, nebo je to rovný. Dobrá, jo, tady je to do vrtule, jo, a doktor řekne skolióza. Oni udělají takovýhle snímek, takhle, má skoliózu. A já říkám, nemám. A teď najednou ten ortoped na mě kouká, on z tohohle rentgenu my uděláme tenhle a říkám, ty ta holka vůbec žádnou skoliózu nemá. Ona má, vidíš to? Rentgen je stín, obyčejný je stín. Vidíme tam stín, no, je tam. A já to otočím a ono je to úzký a ono je to tlustý. Ono je to úzký a ono je to tlustý. A ortoped říká, má skoliózu, změří úhel a tak na, no, to by se mělo odoperovat. Já říkám, ona nemá skoliózu. Ona má skoliotickou reakci na zkrácený svaly před kyčlem vpravo. No, ne. Já je tam zkrátit. Lepší se na to šáhá. Ukaž se mi. Ne. Máš zadek, asi radši. No. Až večer. Po natáčení. Tady. Jo, a teďka já si vpravo zkrátím ano. A mám skoliózu. Máš skoliotickou reakci? A já si zapnu zadek, vytáhnu. Není. Nemáš. Je tam? Máš. Není. Nemáš. Je. Máš. Není. Nemáš. Je to pravda. Já to můžu potvrdit. Měl a teďka... Měl. Měl. Teďka co uděláme, jo? Oni to dělají ve fotbale.
Ale my toho člověka, je to vpravo, je to zezadu snímek, a my toho člověka dáme takhle na dvě kolena, pravá je vzadu a zapneme mezi lopatkama na břiše a pravo zadek. A vpředu to protáhnu. Mm-hmm. A když to budu cvičit vpravo, no to vlevo není taky úplně dobrý, tak to udělám vlevo. A teďka to udělám vpravo, ještě jednou. No a protože to má tuhý záda, tak to protáhnu do loupečku, kočička tomu říkáme. A když je kočička velká, tak jdeme až sem. Můžeme to protáhnout na prsičkách a protáhnout to na zádech a protáhnout to nahoře a dole. A když to děláme, jak byla ta básnička? Nemoc nemá žádné šance, když odstraníš disbalance. Ona je to svalová disbalance. Ona má zkráceno, to je taky druhé. Takže nemusíme operovat. A najednou, hele, vidíš to úzký, široký a ono je to stejný. A to jsme odstranili jenom to zkrácení. A za tady. Dlouho? No, za rok. Mm-hmm. 16, 17, jo. No, a teďka jdeme dál, jo. To ještě není všecko. Mm-hmm. Ona sice jako protáhla, posílala, ale my dáme dvě tyčky. A teďka je řekne, hele, na jednu stranu to otočíš, jako ta byla na začátku, jo. Mm-hmm. A tam jsme měli tu chůzi s tím střídáním pravý levý křivky, aby jsme to celý pěkně rozpohybovali. No už je to rovný, no. Kouříček, no malej, ale to je drobnostka. To je skoliotické takzvané držení do 10 stupňů, tady nějakého hlubodle koba, jo, to není skolioza, je to jenom malé skoliotické držení. Hmm. Ale ona to není odoperovaný. A to je chyba, že jo, dneska musíme odoperovat. Tráty dozad musí být, jo, to je moderní léčba, jo, kolik lidí, jo, by ten Quasimodo měl teda tu skoliózu, jo, a tam běhá po tom Notre Dame a celkem se u toho nedusí, že jo? Jo, takže vidíme, že to jde léčit na úrovni solového korzetu, ale my nevíme, co to je, jo. Takže tohle je, tady můžeme měřit úhly, jo, byly tady kolem 30, tady máme 15 a tady už jsme prakticky, jo, pod kritériem skoliózy. Takže je to, kluci to dělají na fotbal a my to děláme tady na svalové disbalance. A ona má ale tady tuho v zádech, tuho, tam má, jo, žádně. Ukaž mi to. Tak tuho, jo, a uděláme šup. Dobrý. A protáhneme a jo, Pavlína krásně s klukama cvičila tyhle ty obloučky. A ono se to prohnutí zmenší a skoliózy je půl. A pak to musíme dotáhnout těma koordinačníma cvikama, které dají rotaci. A i ta zelená je takhle veliká a tadyhle to už je tady. Je to lordóza kyfóza. Chabé držení. A je to měli i v té fotbalové škole, my jsme tam ukázali dva. Ale ono jich tam je plný třídy. Tam nebylo jedno dítě, které by nemělo chabé držení. Opravdu? Skutečně? No, to je dneska běžný, že jo? Jako nemáš děti, který jsou to byly vlastně svalově. Ne. A až budeme mít příště, jak si to uděláme v té hale, jo? Já jich tam vemu 80 těch učitelů, ty naší metody a těch, co to dělají. Vemu taky třeba tady zase Chadimovou, která je na tom Ústecku a tam s doktorem Roubičkem prošli tři školy a našli tam v té škole z 80 dětí 20 jaksi by se blížili normě. Mm-hmm. 60 disbalance, buď to teda symetrický. A to už třeba v druhé třídě, ve třetí třídě. Bohužel je to tak. To jsou teda 8leté děti. 3 roky sezení nám rozbije svalovou balanci. A čím dřív začneš, že jo, u toho dítěte, tím snáze se to napravuje. No, oni by ty děti jako v podstatě se dají, kdybychom měli Sofinku, ale to už bychom přeháněli, máme, jo, tady my jsme to vlastně viděli minulé, jo, v těch 2-3 letech prostě ty nohy dá nahoru a visí na té hrazdě a tím si udělá ty svaly, které drží pohromadě. A tak kdyby, jo, ripstol do dětského pokoje prostě... A bylo to třeba dřív to lezení po stromech? No, to je ono, stromy. Jo, dneska nahradíme třeba ripstolí, že bydlíme na sídlišti, stromů tam moc není, že jo, ale něco, prostě ti děti potřebují pohyb a jsme opičáci, my jsme slezli z toho stromu nějak moc rychle. Jo, takže takhle to jde, ale prosím, jo, páni doktoři, prosím,
Jestli nám budete posílat skolioze, my je strašně rádi léčíme a vy nám musíte pomoct, protože my nemůžeme léčit v Ostravě, nám se musí taky cvičit, jo? Tak potřebujeme dva kyčle, celou pánev a tyhle rengeny jsou v Praze, je jich tady asi pět bulovka a tam na Budějovický jsou nejlepší a co jsou nový moderní mašinky, krásně vykreslený obratle, ale jsou taky v Havičkově Brodě, v Brně a jsou v Ostravě a v Olomouci a v Českých Budějovicích a v Ústí nad Labem, takže je to dostupný, stojí to 600 korun, tohle stojí 300, tohle stojí 300, takže pojišťovna není nějakým způsobem příliš tím jako zatížená, ale já chci vidět i z boku tu lordózu a kyfózu a ten krk, kde je a tohle. A já dneska se na tom rozhoduju, co s tím člověkem budeme dělat. Takže velký formát a vždycky. Jo? A rehabilitace páteře, to jsem si vymyslel tak, protože máme rehabilitaci. Jeden den děláme spadlý koutek, druhý den děláme mrtvici, jo? Třetí den nás bolí zápěstí, ale my chceme dělat jenom jednu věc. Ono to nejde dělat všechno. Mm-hmm. Říkáš, kam až jsem sáhnul? Já to, ty další věci, ne, že bychom nevěděli asi jak na to, ale nemám v tom zkušenost. A teďka prostě je tady stop bolesti, jo. Ono to taky bolí, když je to takhle zmačknutý. Jo? A pak máme ty výřezy, ty ještě bolejí víc. Jo? A my potřebujeme spolupráci s ostatním, ale ta hlavní myšlenka, tohle dělá doktor. Doktor může s tebou cvičit třikrát týdně, dvě hodiny? Ne, to musí dělat trenér. To zdravotnictví musí opřít o ty fitness centra, hlavně o ty sokoly. Mě to škoda, mě tam mrzí, že není kampa. Tam v Sokole to uděláme. Richarde, promiň, jestli ti rozumím, ty myslíš bez léku a bez operace? No jistě, to jsme ale proti trendu, že jo? To je hodně proti. Víš, jako, jak si s tím máme vydělat? Teď já jsem teďka jako fan... Vy nám, promiňte pane doktore, ale vy nám kradete pacienty. My jsme mohli krásně operovat, jo. Mohli jsme krásně léčit, medikovat a vy nám tady s nimi cvičíte. Takhle ne. Ale my máme teďka lepší. Moje žena, jo, není tady, tak můžu povědět na vás. Měla obrat v lékárně, protože nepatří k tomu řetězci, tak měla obrat v lékárně 70 000 měsíčně. Užívala sama sebe. Mm-hmm. A domů moc nenosila. A teďka ty lidi si kupují, ne ty paralelní, ty došly, teďka jsou ty Coldrexy, 120, ne 20, jo. A teďka si koupí dva, protože kdyby náhodou nebyly. No jistě. No, ona má 70 000 denně, ty lékárně. Denně? Denně, a ona jí prodala, takže už ne, ona... Tak kde je krize? Takže to není krizový stav, to je hojnost. A můžem cvičit, jako to nevadí, jo. Oni se lidi koupí Coldrexy, jo. Na to. Dobrý, a vitamíny, Geria vy teďka frčí, já nevím, kolik jste asi tisíckou. Já nevím, co to je vůbec. To je vitamín, tam je všechno. Tam jo. Je víc než citronu a mrkvičce. V podstatě ani nemusíš skoro být živé, jenom to jíš a ono to už tak nějak tě dodrží. To je na co zelenina, na co schodit do té ledničky, když si můžeš vzít dvě tabletky. Že? A udělat si z toho třeba vývar, když si chceš udělat takovou chuť. No. To je výborný. Přemýšlíme, jestli taková věc došla vyvařit, že by si to lidi vypili a nemuseli cvičit. No. Přesně tak, jsou jako vývárek, nebo to píchneš někomu. Nejde to nějak jako píchnout do žíly. To by bylo silnější, to by to lidi chtějí, že jo? No, hned by to bylo, víš? A ono by to vypadalo odborněji, no. Než že musíš sám cvičit. Ale tohle jako doktor nespraví. On to může diagnostikovat, jo? A teďka ty svaly mezi lopatkama, tady je díra, tady je malá, tady je velká, teď je to svalová disbalance, ale asymetrická. Na jedné straně je, na druhé straně není. A co se stalo? No ty šikmý ramena jsou rovný, tadyhle ty otvory jsou stejný na obou stranách, ty ručičky jsou nejsou tak vepředu, jsou trošku dál, no a ona má prostě jenom normální tělo. Normální svaly, vpravo, vlevo, stejný. A to je ta samá? Jako? To je ta samá. A teďka, jo, já bych potřeboval, aby jsme měli spolupráci toho doktora, pak tak jo, fyzioterapeuta, který to může trošku promasírovat, protáhnout, rozhýbat, ale hlavně cvičit. A my potřebujeme pravidelné cvičení. A ono za těch sokolů bylo v každé vesnici. A já když učím v Německu, tak ta vláda dá tomu starostovi, já jsem byl ve vesnici, kde bylo 200 obyvatel a 400 krav. A už měli vlastní tělocvičnu. Ty krávy. Ne. Já už jsem myslel, že ty byly krásně vyhřebelcované, ty byly jo, takový hezký hnědý, byly, košíšky měly krásný, jo. Ale tam ráno přišli
starý lidi, důchodci si zacvičili trošičku, pak přišli maminky s dětmi, takže se plazili, křičeli, oni si takový ty břiška zase spravili, které byly trošku předtím protažený, že jo? Jo. A pak zase odpoledne přišli děti ze školy, taky si zacvičili a večer ty, co se vraceli z práce. Ale malá vesnice, 200 lidí a už měli vlastně takovou tělocvičnu a jak se tam pak jako potom takhle zase tak si zacvičili, tak večer si ohřáli bušta, měli tam takový soudek, trošičku toho pilíčka, ale byl to život, ale nebyly tam medaile. A měli ještě louku posekanou, tam se hrál takový malý fotbálek kratší, že jo, a házená trošku a prostě volejbal a ty lidi se hýbali a žili a je společensky. A to ale v Německu je, a je tam ještě jedna věc, jo? A to je právě, jak tohle to potřebujeme léčit. Je tam doktor, léčebná tělesná výchova, fyzioterapeut, manuální terapie, trošku spravíme, ale pak přijde to hlavní, je tam rehabilitační sport. 120 hodin tělocviku po dobu 2 let, já ji to nepředělám za týden, ty svaly upravit, v tom mozku ji naučit ty pohyby. Jo? Říkáme, hele, chceš hrát tenis. To budeš hrát zítra? Zkusit to. Boukne do toho míče, jo? 2 až 5 let boucháme furt s tím trenérem, až se to naučím, ten mozek to tam bude dělat a pak teprve můžu hrát, že ten pohyb je automatický. A oni potřebují spravit ten řídící program v hlavě, protože on je tam trošku porušený. Oni nám ty skoliózy jdou s lopatkou dopředu nahoru při chůzi. Semhle. A já potřebuji chodit sem. A oni mě tu skoliózu posílají doleva, jo? A já potřebuju, aby ta páteř reagovala na oba podněty. Takže doprava a doleva je správně. A skolióza jede, pardon, jo, takhle. Doprava a jak mi ta lopatka nejde sem, aby šla doleva, tak mi ta lopatka vyjede dopředu nahoru, ano. A ona jde 2x doprava. A oni si ji opravdu každým krokem natrhnou a ona skončí v té skoliotické křivce. Takže my potřebujeme u těch skolióz koordinaci chůze, běhu. A my je potřebujeme trénovat ve fitkách. A v Německu se to dělá. To je proškolený trenér pro rehabilitační sport. Ale pojďme na to. Ale on se nám ten cokol tak trošku jako rozsypal. Poslední dobou, že jo. On byl silný za ty první republiky a potřebujeme do každé vesnice ty děcka dát, vytvořit jim ten korzet v tom pohybu, který bude přirozený. A ať si tam trošku zasportuju taky trošičku, ať se hejbnou, ať je to motivační, ať je nenutíme, řeknu, jo, hele, ty budeš dělat teďka 5 let léčebnou tělesnou výchovu. To asi ne. Ne. To bude proti tobě, že jo? Takhle mi řekne, že to dělat nebudu. Protože to je přesně cpemek, já musím dát něco, co je bude trošičku bavit, jo? A takže, co ta Jitka? No, a ta Jitka je tam cvičí takhle v Karlíně. A na Václaváku, tam mají fitko. Hele, no. Není to stop bolesti takový furiánský? Stop bolesti zad, původní myšlenka, vlastně to, co vymyslel i můj partner, je toho, je to jeho dítě vlastně ta, to jméno Stop bolesti zad. Mm-hmm. Ono to samo o sobě vypovídá, že? Aby to nebylo jako, aby to někdo nepřekřtil na Stop bolesti zad. Romane, pojď se ukázat taky, ty jsi taky stop. No tak hlavně je toho původní myšlenkou. Tvůrce. Tvůrce? Tvůrce. Ukaž se tvůrče. Pojď se posadit k Jitce. Pojď se, já se takhle zakladím. Já se protáhnu. Já se protáhnu v kleku. Takže to je právě ta myšlenka toho, že to budeme šířit dál, jo? Že to naučíme ostatní trenéry, maséry, fyzioterapeuty, doktory, doktor udělá regen, fyzioterapeut, 5x něco udělá a pak jdou zase do toho fitka. Jo? A my to potřebujeme, každý v Americe, na Manhattanu, kde jsou ty vysoké baráky, je chiropraktik každých 100 metrů jeden. Jo? Tam bydlí hodně lidí. A záda tam bole, je tam 5letá vysoká škola, jenom na záda. A my takovýho nemáme. On nám tady chybí ten člověk. On nám chybí člověk, specialista na záda. Ortoped má kosti. Rehabilitační spíš dneska používá elektroléčbu, magnetický pole, tadyhle ty fyzikální léčby. Ale ten pohyb, jako aby jenom byl záda. A co hradí pojišťovna ještě? A pojišťovna hradí tu elektroléčbu líp než to naše cvičení. Jo. Může to uhradit, ale on se s tím nikdo neuživí. Takže bohužel, jo, to lékařské vyšetření, ano, ale pak dál už je to špatný.
Jo. Chybí nám, ale hlavně nám chybí ten rehabilitační sport. Já v Německu každý doktor, i když je to psychiatr a oční, tak může napsat, jo, skolioza, jedno slovo, druhý, omezení činnosti, to znamená třeba cvič do síly 1 kilopondu. To znamená, smíš hejbat touhle flaškou kolem těla, váží 1 kilo. Jo? Hmm. A ta guma, ta černá prodlužkace, tady nebudeme rozticovat, necháme to vejít, jo. Tam máme tady samý zelený, no. Tak když to dáme na tu černou, tak ta síla tady na konci je 1 kilo. My jsme to měřili takovým tím kuframetrem. Jak se na letiště a vidím, musel vydávat tričko. Takže tady teďka ta zelená má 2 kila. Mm-hmm. Jo? A když cvičíme nohy, tak je to běžná chůze. Takže se ptáme o kontraindikaci a lékař musí napsat, ty smíš cvičit 1 kilem, 2 kilama a když můžeš taky chodit, tak každý prakticky, jo, jestli nejsem, jo, s infarktem na jipce, tak může cvičit každý. Celý těhotenství třeba ženský můžou cvičit, my neděláme nějaký těžký cviky, tak je to pro každého normálního člověka a v Německu mám fitness centra, který právě, protože je to hrazený pojišťovnou, těch 120 hodin, tak je tam 2000 lidí. A v Německu je to mnohem lépe hrazeno pojišťovnou. Určitě, podstatně líp. Jo. Takže právě tam jsou ty dlouhodobý pohybový plány, říkáme. 2 roky budeš cvičit 2x týdně na pojišťovnu, ale ono to stojí, jo, mnohem méně než taková sešroubovaná páteř, to stojí 100 000, jenom malý kousek, teďka jsem měl jednu pacientku taková, ale malý kousek sešroubovaný, 400 000, celá páteř, to jde přes 1 000 000. A to hradí pojišťovna? To hradí. Jo, takhle. Korzet 35 000 zaplatí, plastový. Já říkám, hele, dej si nohu do sádry a podívej se za 3 neděle, když je to podrtej kutník, jak je velká, po 3 cm venčí. A ten pan profesor Janda tenkrát ukazoval, já jsem to neměřil, že to trvá rok, než ty svaly tam doděláš. Mm-hmm. Jo. A teď nasadíme plastový korzet a já říkám, ona potřebuje svalový korzet, ona potřebuje mít sílu, jo, a my to vememe. A teďka se podívej semhle. Jo. Já se nejsem schopnej bez těch trenérů sehnout z místa, protože ta holka nemá nic, tam nic není mezi lopatkama. A jsou 2 plochý nožičky, viděli jsme, že ta klemba jde. No a tohle je lepší, že jo? Už jsou tam svaly, ty nožky jsou lepší a ještě by mohla přidat, jo? Ale my máme kritérium v medicíně od ortopedu, kdo má tady tu křivku větší než 40 stupňů, jestli máme nejkřivější, protože nás běžíme úloměrem, a ono je to 40 stupňů a musí se to odoperovat. Aha. Musíme chodit do školy, je to povinná docházka. No, tady povinně dojdeme a uděláme si tam stabilizační operaci, ukážu. A já se ptám, a opravdu musíme? Ty tam nemá svaly, musíme. Teďka bude ortoped, ale on vidí jenom ty kosti. Já se zase dívám na svaly, jo, ale to bylo do roku 90, hele, já taky jsem starý kus, jo. A teďka v tomto roku 90 my jsme neměli tyhle rentgeny. My jsme měli takový plastový kousek, nám ukázali, jo. Jo. A teďka ještě, než ke mně se spíš dostala ta zpráva, papírek, jo, zase, jo. A teďka si to představ, jak to tam vlastně vypadá, když je to, jo. A ti řeknu, hele, teďka nemusíme nikam jezdit, nebudeme. Tak, hele, podívej se, jo. Je krásná ženská ve Francii, v Louvru, jo. Směje se trošku. Co bys tam jezdil, co bys se na ní díval? Jo, je to tak, jo? Já radši vidím ty obrázky. No. Ale my jsme se dřív dívali na ty svalové disbalance, to bylo do roku 90, tak máme dneska strukturální diagnózu. Já tam vidím, co tam je. Jo? Ale já si k tomu udělám fotečku a vidím, že má plochou nohu. A ta levá je trošku víc a proto má trošku zešikmu a pánev. Ale hlavně tady nemá žádný svaly. Jo? A teďka ale, my ji dáme mezi lopatkama na bříško, zadeček dole, nožka se vyklene, podívej, 60, 15. Ale to je hrozný. Jo, představ si to, že ona potřebuje za 1 000 000 operaci a najednou ji nepotřebuje. Hmm. A to jsme přišli o peníze. Jo, je to tak, jo. Takže teďka
To kritérium 40 stupňů budeme operovat, padlo. Ale musíme znát ten svalový korzet. A teďka ten ortoped zná ty kosti. Rehabilitační, ten se dívá spíš na toho pacienta takhle. Ten regen si čte na tom papírku, ale nemá ten velký formál. On se tam může poslat, ale co bude tam posílat, když ani vlastně ani neví, kdy to dělají. A teďka najednou máme jednoho na kosti, jednoho máme na elektroléčbu, neurolog ťukne pod koleno, ale on nám chybí chiropraktik. V Americe je každých 100 metrů jeden chiropraktik, že každý bolí záda. Jo, statistika říká 90%, máme 9 milionů lidí s bolovými zádama v České republice, ale nikdo tomu vlastně nerozumí. Hmm. A my jsme řekli, budeme dělat jenom tohle. 100 bolesti zad. A hlavně to budeme dělat tam, kde budeme ty lidi pravidelně cvičit, protože jestli si uděláš svaly, jo, a 3 měsíce nic, už tam nebudou. Jo, my musíme je dělat pořád, musíme chodit pravidelně cvičit. A to je právě díky tomu, že máme apoštoly. Jo. Tak tomu něco taky řekněte. Ne, tak kvůli tomu se snažíme mít pobočky a vlastně být v jiných městech. A určitě jako ten pohyb a ten fitness je potřeba trošku zlepšit. A proto jako i ty kurzy se dělají, vlastně jsou vlastně kurzy právě i pro trenéry. Ale ty trenéři, kteří nechcou ničit ty těla, ale vlastně můžou si udělat třeba toho trenéra, který cvičí s tou spirální stabilizací. No tak tom proto se, tady dneska tak si o tom povídáme. Tak tomu se věnujeme, ne, počínaje ty výuce a končuje těma konkrétníma jednotlivcema, počínaje těma dětma, končuje seniorama, všim prostě navzdory povolání, věku, problémům, samozřejmě pan doktor ještě nerozšířil ten efekt, co jsem ti už vyprávěla, je daleko sáhlý i na další jiný potíže, počínaje bolestma zad, konče jinýma potížema, že jo, to k tomu. No my když jsme si povídali spolu minule, tak jsme došli i k té chřipce, že jo, k tomu, že tady do těch buněk nakonec, že to celý ten efekt je hluboký, kompletně do těla, že jo. Tohle je vlastně radost pointa původní toho, co u té myšlenky toho, proč jsme, jako bych řekla, jako první takový odvážlivce, jsme v centru Prahy otevřeli vlastně centrál a postavili jsme to na týhletý, na tomhletom géniovi, na týhletý metodě, protože tomu naprosto věříme a je to náš denní chleba, že to funguje. Sám jsi to zažil, sám to zažíváš. Já jsem s tím spokojen. Musím rozkočit, já když něco slyším a neřeknu, co si myslím, tak jsem strašně nervózní. Hyperaktivní, jo. Jo, já jsem tam, víš, ty potíže, to slovo mě prostě strašně jako zaujalo. A podívej se, ta holka je stlačovaná, jo, křivá, mačká se, jo. A já jsem, jo, oni dělají ty centra, říkám, ale musí to udělat jedno na měsíci. Bože, až ve stavu bez tíže skončí tvoje potíže. Ale to by nám možná teď pomohlo, Richarde, protože jinak můžeme zavřít. A pokračujte. Ne. Tohle je náš denní chleba a moje obrovská radost s těma lidma, kteří přicházejí a už jsou úplně beznadějní. Počínají rodičema dětí, kteří jsou odsouzený třeba k tomu prostě hrozím operace. Konče prostě sportovcema, lidma. A jedna otázka, Jitko. Děti, to je jasný, ale můžou cvičit i staří? Je tam nějaký jako věkovej limit, že? Vůbec. Jsme teďka vlastně rozjeli víc cvičení pro seniory a ty jsou úplně vděční, protože vlastně nesmírně. Oni říkají, jako vlastně nám se nikdo nevěnuje, že všechny ty fitka jsou pro mladé anebo pro jenom ženský, jako ženy. Ale vlastně teďka my jsme otevřeli vlastně ty skupinky pro ty seniory, a oni jsou úplně nadšení, že vlastně teďka tam máme jednu paní, která zkusila pilates, zkusila jogu a konečně teďka našla ten SM systém a říká, to je to, co potřebuju, protože skutečně já se hýbu, potřebuju něco posílit, něco zase protáhnout a tohle tady mám a je to pro ně nenáročné, oni můžou sedět, to znamená nemusí stát. Takže můžou cvičit nějaký soucviky taky v sedě. Přesně tak, právě začíná se v sedě, protože vlastně oni se nelehnou, zase ve stoje je to pro ně třeba náročný, takže můžeme cvičit i na židličce. Takže teďka máme třeba i ty seniorské lekce, aby jsme s tím mohli pracovat. A proč vlastně jsem se s tomu třeba já dostal, tak bylo, já jsem kdysi se věnoval i jiným věcem, jak už jose nebo dalším věcem. A tam třeba ta yoga má 3000 let postavené, že první, pokud člověk chce pracovat i s vnitřníma věcma,
tak první ty jogíni musí cvičit, protahovat ty svaly, natahovat a pracovat s tím fyzickým tělem, pokud chcou pracovat i s dalšíma věcma. A ta yoga, jak pan doktor taky říkal, před těma 3000 lety vlastně nepočítala s tím, že ty lidi budou sedět. A mě tam něco chybělo a vlastně ten systém mi přišel úžasný v tom, jak můžeme teďka pracovat s tím tělem, ale vlastně, co pan doktor s tím tolik nepracuje, tak si myslím, že tam jsou i další věci, protože to jim, říká se obraz těla je obraz duše. To znamená, jak my napravujeme toho těla, tak vlastně si myslím, že to i ta psychika těch lidí a vlastně má možnost se taky ovlivnit. A to je třeba, co si myslím, taky ten bonus toho, že my pracujeme hlavně s tím fyzickým tělem, ale myslím si, že ty lidi to rovná i v jiných sférách. Hmm. Tak určitě, tak to je neuvěřitelný motor mý práce, že když vidím, že ty lidi se zbavují bolestí a že mají nějakou naději do života, tak prostě ten člověk potom vyzařuje úplně něco jiného, že jo. A to je neuvěřitelná odměna jako naší práce. Dát těm lidem zase vlastně možnost naděje, že budou moc normálně žít, že budou moc normálně sportovat, že budou moc sportovat, ale s radostí, že tamhle zoperovaný po kyčlích a po různých endoprotézách a po několika operacích páteře, že ještě mají šanci, protože většina lidí, kteří nám kolikrát přicházejí, tak říkají, no mně už bylo řečeno, že nade mnou se dávno láme hult, vám může krásně pan doktor ještě říct, těch příkladů je neskutečný množství diagnóz, které jsou těm lidem daný a už je na něma zlomená hůl. A já mám díky tomu geniovi možnost těm lidem říct, ale jako vy máte naděje, vy můžete ještě normálně chodit bez bolestí. To je prostě jako, za to jsem neuvěřitelně vděčná, dnes a denně. To slovo genius, ještě já to tady zastavím, zase budeme pokračovat, to řekneme, až sem přijde moje žena. Oni to všichni vědí, ale ona doma to neplatí. Podívej se, ale já to mám jako... Já už začínám toužit poznat tvoji ženu postupně, protože mě to docela zajímá, jak tak pořád říkáš, jak tě jako brzdí vlastně v tom rozletu, tak bych to chtěl zažít, jak to je. Já ti něco řeknu, já si myslím, že by za tím stály i jeho dcery, ale myslím v konečném důsledku, že i všichni, kdo pana doktora známe zblízka, že za velkým mužem stojí velká žena. Že? Takže realita toho je, že jeho žena je tak úžasná a tak silná, že mu dá možnost prostě takhle pracovat. Teď zase básem, jo. Netoužím po žádné změně, chci být věrný vlastní ženě. Nesmějte se! Ne, potom všem tady ty tvoje, tam nedovolí a tohle. Netoužím po žádné změně, chci být věrný vlastní ženě. Krás? Taky je báseň, ať se stará moje stará, no ale tu nebudem publikovat. Ne, to ne. Hele, ty seniory. Tak seniory, já už to nevydržím, jo. Ale to je důležitá zpráva. Člověka byli jako sportovci a atleti a vypadalo to, že metoda je vlastně pro takový spíš jako ty výkonnostní typy. A teď se mistr světa kulturistice naturální, ale teď se dostáváme k tomu, že to může cvičit vlastně kdokoliv. A skoro se zdá, že v jakémkoliv stavu, že tohle je po vašem cvičení? Ne, to je cvičení seniorů tohle, to je cvičení seniorů. Prosím tě, to je ze kdy, nebo? No, to začínali, ortopedi začínali, jo, tak vzali kus tady většinou z kyčelní kosti, jo, uřízli, přidělali a přidrátovali, jo, a začali operovat takhle, jo. Mm-hmm. Tak se tohle ten kasádrový korzet, tenkrát byl ještě není plastový jako dneska, ten se nosil rok po té operaci, no, a takhle vytahovali před tou operací, to je zážitek, co, mm-hmm. Jo. To a teďka ale jeden problém, jo? Už jsme u těch seniorů. Mm-hmm. Jo? Dneska ta paní zase nemá ty svaly mezi lopatkami, tak jako předtím. Jo? Tady má zase to napětí, tak jako předtím. Ale v tom místě, kde ta stabilizace nebyla, jo? Tady je stabilizace a tady ne. A když se tohle zablokuje, někdo bude muset pracovat, ten zbytek. A ona tam má takovouhle demolici. To jsou prostě domačkaný obratle, sklínovitě zapasovaný do sebe, jo, a ten páteřní kanál je v podstatě zúžený. No. A tohle to jste rozcvičili? To je páteřní kanál, to přijde všecko, nepřijde. No. Tady je páteřní kanál otevřený a teďka je to takhle zmačknutý.
plotínka, klouby vyrostly a teď ty nervy se tam mají dostat do těch nohou, že jo? To je ta vedení. A jo, takže zablokuješ, pokazí se. A pokazilo se. Ano. Ano. A teď se podívejme, co je skolióza. A máme to vždycky stejný. Skolióza je šikmá lopatka vpravo. Mm-hmm. Ona mi nestimuluje břicho. A já potřeba, aby stimulovala. Mm-hmm. A tady nefunkční břicho. Mm-hmm. Jo? Mezi těma lopatkama chybí svaly. A on taky není silný. Zadek. A tady jsou ty svaly ve středu té bederní páteře inervovaný čtyřkou. Čtvrtý nerv. Jo? Quadriceps. Tam skoro není. Mm-hmm. Jo. Takže je to všechno domačkané. A teďka je to paní z Německa, je privátně pojištěná, dostane všecko. To není, že dostane jenom limitovaný počet. A hodinu, stokrát zaplatí pojištěná. Všecko. A stejně nepomáhají. A teďka cvičíme. Takže mezi lopatkama posílíme, svaly naděláme a hop, nahoru. A teď máme trakci. A to je to důležité, že ta metodika, kdy posilujeme břicho mezi lopatkama na zadku, takhle, tak nám toho člověka vytahuje směrem nahoru. A ta páteř je tam zmačknutá. A přestože je tam velká demolice, a tady jo, ty nárůstky na všechny strany jsou, tak to můžeme kousek od sebe otáhnout, ten nerv se uvolní, nejsou tam velké rezervy, ale ne to. Jo. A to je právě to, že samozřejmě nesmíme přetrénovat, ale tadyhle prostě jsme vytáhli to tělíčko nahoru, příško se zúží, jo, zákon zachování hmoty energie platí, jo, ale je tam trakce. A tady, když se podíváme, jak je vytažená nahoru, jo, proti tomuhle tomu, tak je to nějakých 5 cm. Ty nohy jsou takový hypotonický, ten sval nemá, jo, dostatečný sílu, je menší a to. A tady už jsou pěkný nožičky. A je to 6 měsíců. Je to důchodce, který nemusí sedět, jo, nemusí pracovat a dělá na tom každou hodinu 5 minut. Z začátku, pak už třeba může cvičit 10 minut, 5 hodiny, půl hodiny. Ale to tělo se vytáhne nahoru a ten prostor pro ten nerv se otevře, i když je různě zdeformovaný. A tady už cvičíme nohy. Trošku se opřeme radši, není to jako kluci, že by to tady zmákli, jo, ale chceme chůzi. Ona totiž, jo, jaký to tam to má zmačknutý a vzadu se to mačká k sobě, takhle, tady vidíme, jo, on, tak se to potřebuje pootevřít. Ano. Jo? A teďka při chůzi, ale když ty svaly zhoubu přiruzkrácení, tak ono se to tam mačká. A my to potřebujeme protáhnout, skoordinovat. A ona chodila předtím takhle spokoje do kuchyně, posunula židličku, protože takhle se to trochu pootevře. Ale to není chůze. A tak to. Tady protahujeme nejdřív v sedě, potom ve stoje. A tyhle svaly se dodělají. Jo, to je tak 4 měsíce, manžel pomůže s tou lopatkou trošku ji dostat do zádu a to potřebujeme u těch skolióz hodně v spolupráci rodičů. Rozvineme zádička takhle přes tu pevnou ruku a tady vidíme, proč cvičíme vlastně ty seniory. Za prvé, ty svaly jsou takový suchý, bez šťávy, jo, kůže, tuk a tuhý svalový vlákna. Tady je to přece krásný, šťavnatý. Jo. A tenhle prostor nahoře, který je zmačknutý, prokrvení mozku, radost. Ale ona tam není. Když mi neteče do hlavy, musíš cvičit a vidět takhle do bedny, jo. Tak když ten krk se uvolní, tak ta karotida, ta vertebrální tepna mi tam pustí a ta energie se dělá z toho cukru a kyslíku a ten člověk není depresivní. Takže se dostáváme dál, už jako, jo, já když budu cvičit a budu uvolňovat a tohle to se všechno procvičí, tak já budu mít prokrvení mozku a nebudu depresivní, nebudu smutný, nebudu unavený, unavový syndrom, vyhoření, a už jsme tam, jo. Takže ona je smutná, ona chce umřít, protože je na obtíž. Ona mi říká, já lezu z postele do pokoje, se proplazím, jo, tam si sednu, nemůžu. A najednou může.
a je to půl roku. Mm-hmm. A to Německo právě je na tom líp než my. Ona, ta pojišťovna, jim dá 120 hodin tělocviku zadarmo na dva roky. Mm-hmm. A mám třeba paní Hammerschmidt v Hamburku a tam má 2000 těchto lidí. Mm-hmm. A oni nejsou jako doma slepicům nasypu kafíčko. Oni ráno vstanou, jdou tam, jo, tam si zacvičej. Mm-hmm. A teďka si spolu sednou do hospodky. A protože je to neziskovka, tak nemůže to pivo stát 3,60 €, ale jenom 1 €, protože není zisk, nesmí mít. A najednou si tam posedějí a řeknou, a co bychom jeli na vejlet? Tak si vemou autobus a jedou na vejlet, tam vemou hulky a jdou s těma hulkama, pěkně se odrážej sem, ne tak, nedojíme krávu, ale chodíme s otevřeným krkem a jdou na procházku, občas si najmou letadlo, letějí na Kanáry, když je tam levnějš, že jo, a je to mezi sezóna, protože jich je 2000. Mm-hmm. Mají tam ekonoma, mají tam tým lidí a všechno radí ta německá vláda, ale oni jsou sebeobslužní. Oni nejsou doma a nikdo nechodí krmit a jasně. A on je to levnějš. Ostatně, já bych tohleto, kdyby to někdo chtěl, pojďme na to, jo? Protože sebeobslužnost, nebolavá chůze, jo? Prostě a žít radostně. A ty lidi by se měli sejít a pokecat si. Ať mi neukazuje nikdo furt ty svoje mnoučata, že já mám taky svoje. Jako, ať si ukazují mezi sebou v tom klubu aktivních seniorů. Nese to Verbandfit Aktive Senioren, klub aktivních seniorů. To je hezký, ne? No to je krásný. Není náhodou mladší? No je, to je právě. Ale je starší. Je mladší sestra. Ale je o půl roku starší. Hmm. Všechno za půl roku. Jo? Takže se to musí protáhnout. Tady posílit a hop, šup. Jo? Ale na ten start bychom ji nedostali z toho, kdybychom ji takhle natáhli. Hmm. Ten první týden prostě ji musíme 3 hodiny denně jakoby cvičit. Ona cvičí 5 minut, sedě, pak už má dost. Jo, musíme ji protáhnout a zase 5 minut a protáhnout a zase 2. A tím, že ji protáhneme na krku, protáhneme ji na zádech, tak ji umožníme cvičení. A když to nebudeme kombinovat, tak ona se stále sama nevyhrabe. Jo, to jako z knížky nebo z videa to nedá. Jo. Takže tady potřebujeme trošičku jo, mít tuhletu věc. Takže to jsme u těch seniorů. A já bych se ještě jednou rád vrátil. Téma skolióza, hele, obě dvě dcery, tamhle jedna sedí, preferují pacienty se skoliózou. Jo, prostě my jsme řekli, že tohle budeme dělat. Jo, a my nechceme, aby skončili jako ta paní, která tlačí židli před sebou a bolí. A společensky není. Jo, a my chceme tohle spravit. 60 podle Koba se dá narovnat tak, že už korzet se má nosit po 22. Ona už nemá 20. Ještě potřebuje dotáhnout, jo? Ale hele, mezi lopatkama na bříšku, na zadečku. A můžeme to dělat samozřejmě symetricky. Vznikne i klenba nožní, zadarmo. Hmm. A tady máme teda to zlepšení. Je to 5 let práce. Ale teďka ten největší problém, který vidím, a zase pro boha, Sokolové vpřed, jo? Fitness centra vpřed školy, prosím. Jo? Ve školách bychom si měli každý den aspoň tu hodinu zacvičit, radši 2. Kluci mají 2, odpoledne fotbalu. Oni mají školu od 8 do 1 a odpoledne v oběd mají 2 hodiny fotbalu. Předtím se rozcvičí s gumou a potom. Ale ta škola jejich sportovní, která není dotovaná finančně nijak, by mohla být pro tady ty dětská s vadným držením a se skoliózou. 80% dětí to potřebuje. A dejme jim o 2 hodiny míň, odpoledne už ne, tam bude tělocvik a pošleme je domů čistý s těma zádama. No, se líbí to slovo čistý, to mám z těch večerních kriminálek. Čistý. Je to čistý. Jo? Ne, prostě ne s těma napnutýma svalama, ne s tou disbalancí. Dejme jim školu, která je rozumná, jo? Dejme jim češtinu, angličtinu, aplikovanou matematiku, aby si uměli taky v tom počítači tady vložit ten obrázek a udělat si na něj tu čáru, jak to tady děláme. Jo, protože ten doktor by tohle měl dělat, to je práce doktora a oni to neumějí. No, takže ty děcka by potřebovaly trošku méně těch předmětů, které nebudou potřebovat pro život,
Jo, někdo chce dělat španělštinu, tak proč se bude učit matematiku a někdo chce vědělený fyzik, jo, tak zase nebude třeba se učit biologii. Jo? Prostě udělejme trošičku víc specifický i v té rehabilitaci. Udělejme rehabilitaci páteře a neučme se úplně všechno, protože pak nebudeme umět nic. Jo? Bude to moc umělý. Jo, a teďka se nám tu takhle vlní, tady vidíte, že byla lepší o něco, zase se flákne, tak se to maličko zhorší, jo, ale není to tragédie. Jo, prostě stále nemá strukturální změnu na obratlích a teď prostě si zase uděláme 4 obrázky, prosím, touto cestou. Jo. Budeme dělat ty velké snímky, uděláme si 4 fotky, aby jsme viděli, jak ten člověk vypadá z boku a už vidíme, hele, zase moc se dělá ve škole, zase trošku potřebuje přidat na lopatkách, že jo. No, a protažení, no, 5 cm jako na chůzi, tak tak, na fotbal to není. Ale já bych chtěl, aby si s klukama, jo, proběhla třeba, aby šla do Sokola, aby, teď ona zase teďka je na tom tak, že může v tom Sokole si trošku zaházet míčem a třeba i ten fotbálek takový malej by tam mohl být, jo. A prostě to, já nemyslím, že by ta hodina musela být procvičená jako zdravotní tělesná výchova. No, jasně. Ale že tam bude rozcvička, jo, povinná, následné za poslední protažení taky na konci, ale mezi tím bude taky nějaká zábava. A holky můžou tancovat, jo? Teď, jo? Proč ne? Takže tohle to je taková momentální situace, hele, a když zabere, tak je tam má. Dá je. Jo? A na té jedné noze a jíme, už se trošku utíká ta klemba, no trošku ubrali, jo? To je tak vždycky, přidáváme, ubíráme, ale jo, a vidíme, že tady je trošku ze šikma v tohle ten okamžik, jo? A už vidím, že je to tady, a kde je největší křivka, tam, kde to utíká, tadyhle je větší napětí vlevo. Takže prosím, jo, rentgen páteře, celý i s kyčlema, postupné srovnávání, 4 fotky ve stoje a vidím, jak stojí ta lopatka, jak vypadá bříško a tak, a pak to, jak vypadá to protažení. To je velice důležitý faktor a prsička celkem má protažený dobře. Jo? Takže teď zase ty záda zůstaly trošku prohnutý, měl by být další oblouček, no a máme 8 fotek a rentgenový snímek za 600. To snad není drahý. Mm-hmm. Jo, takže to je dobře. Jo, 60 podle Koba. A teď se podíváme na tohleto. Podívejte se na to. Jo. A oni ty lidi jdou do těch operací po hlavě. Oni se baví jenom s tím, kdo tu operaci dělá. Technicky se to vybavilo super. Jo. A já vím, že ty lidi, kteří to potřebují, jo, třeba nemají svaly, protože nemají nervy, jo, skleróza multiplex a nevím, velký úrazy. Skvělý, že ta technika je, ale tato je 50, tam ta byla 60. Oni to sešroubujou. Hezký. A za 3 měsíce je to tam zase. Ty svaly, co tam byly, napjatý, jí strhnou zpátky. Tam, kde byla. Oni sešroubovali páteř, ale nevyřešili tu svalovou disbalanci. Tady je to slabý, tady je to napnutý, tady je to zkrácený, tady je to tuhý. A teď se na to všichni musí podívat, jo, že tahle stabilizace vydržela 3 měsíce, tak se to prodloužilo, tady je ta příčka, to je to prodloužení. Fakt takhle, jo. Pak se to ale pokazilo zase, tak se to prodlužovalo tady dole a nahoře, že jo, ještě o kousíček, tady máme další prodloužení. A teď, když se podíváme z boku, tak tam, kde končí stabilní část, tam se to víc ohejbá. Tady se nám míčí ty dva desky. Mm-hmm. Takže bude mít jířez. Ale nahoře, vykončí stabilizace, tam někdo neprotáhl ty svaly na krku a nedal tu hlavu do osy. Mm. A takže bych si přál, tam, kde by ta operace byla plánovaná, dejte mi 2 roky, protože já to, ty svaly neudělám rychle. Dejte mi 2 roky na to, aby jsme s těma dětma mohli cvičit. Já na to udělám plán, ale oni je budou cvičit v Karlině a na Václaváku a Brně a v Ostravě, jo. A budeme na nich pracovat tak, že by nám měli chodit třeba 2x týdně cvičit. A proč ta pojišťovna to nemůže zaplatit? Teď to stojí 1 000 000, 2, 3, 4,
Oni řekli, že je strašně bohatá, že má v zádech 4 miliony železa. Opravdu 4 miliony? No. A někdo říká, že je to i dražší. Asi záleží na různých materiálu. No 4 miliony a to ta pojišťovna uhradí. To uhradí. A je to vlastně, uhradí říct, nám taky korzet za 35 tisíc, plastový. Dejte mi 35 tisíc a já je tady procvičím a já si myslím, že budu mít lepší výsledky, hlavně následní. Ten plastový korzet mě tam podrží, to je pravda, jo, sundám a budeme zase tam, kde jsme byli. Kdo bude, a oni v 18 sundají a ono to tam není. Hmm. Jo? A tohle je právě to, co potřebujeme. A realita. Děkuji. Jo. My potřebujeme tam, kde nám dělají ty zkrácené svaly, to je ve škole, tam to taky napravit. A tohle by vůbec nemuselo být, kdyby ta škola dala těm dětem, jo, a tady třeba zacvičím, jo, mě to nedá, jo. Hele, kdyby v té škole udělali tohle, protáhni si záda, jo. Kdyby udělali tohle, protáhni si prsíčka. Přitáhni se a otáhni se a přitáhni, jo, a udělej celý krok a choď s těma rukama dozadu dolů. Kdyby tohle dělali s nima, tu minutu, co jsem to udělal ještě na druhou stranu, 2 minuty, každou hodinu tělocviku, tak by ty děti snad věděli, jak se regeneruje. A oni se to neučí, oni se učí sklapovačky, kliky, házejí tím míčem furt před sebou, ale ono je to pohyb dozadu. A prosím, aspoň jeden cvik. V kleče, tady. A teďka, když tady nemám tu gumu, ona tam chybí síla. Sval posilujeme silou. Mm-hmm. Tak, tady je guma. Vemu. Jo? A když někdo začne mluvit o penězích, tak když se na tu účtenku, když si ji kupují tady, napíše, je to elastické lano pro cvičení metody spirální stabilizace. Preventivní. Tak to pojišťovna zaplatí. Máme to domluvené se všema pojišťovnami. Je to pomůcka pro preventivní cvičení a na prevenci jsou bonusy pojišťovny. Mm-hmm. Takže je to zadarmo. Tak ať si ty děti zadarmo koupí jednu gumu a ve školách je s nimi cvičili. Protože bez té síly, jo, hele, můžu cvičit bez síly. Ale bude 1000 opakování. A nebo prostě ty děcka v té škole třeba na začátku té hodiny, kdyby dali tohle. Jo? To, co tady Pavlína cvičila. A teď mezi lopatkama roste síla. Teď se protahují prsíčka. Všechno, co si zkrátili v sedě, tady vlastně máme. Jo? A tady máme to protažení. Dole, nahoře. Tak. Protažení zad. Kdyby si zacvičili 5 minut a potom šli teprve na tu vybíjenou, tak bychom to měli. A co to stojí? Nic. Ta škola v Příbrami nestojí vůbec nic, ona nemá dotace. Jo, ty pražské školy kupují talenty a ty mají internátní školy, to je něco jiného. Ale oni mají 3 hodiny tělocviku v týdně ve škole a odpoledne 2 hodiny v fotbalu. A to všecko nic nestojí. A zkrácený trošku to, co teda má žena, ta potřebuje ty kytky, jo, ta třídí prostě podle herbáře. Já to nepotřebuji. Hmm. Kameny, jako, jo, rýpe sklo nebo nerýpe sklo, jo, jo, dobrý, no, tak když to tady máme, tak je to dobrý, je to diamant, jo, ale my to tak moc nepotřebujeme. Co my jsme jim pustili film o tom, že to je, jo, a zeměpis byl trošičku jaký film o Africe, aby věděli, že existuje, aby věděli, že existuje, jo, Čína, že jsou Filipíny, ale proč to učit, protože já jsem se učil na základce, v prvním stupni, v druhém stupni, na gymnáziu, kolik jsme vytěžili uhlí na Donbasu. Proč, jo? Ale, to, ale neuměl jsem anglicky. To jsou důležité informace. Kolik těch kombajnů? Já vím, že to byla nějaká otázka, kolik kombajnů má nějak Sovětský svaz? A odpověď toho studenta byla, ale to se pořád mění. Tak dostal nějakou špatnou známku. Ty jsi chtěla něco říct? Asi před půl hodinkou. To bylo by nic. Ne, víš co, na tom nejsmutnější je, ať počínaje operacema takhle těch skolio, skončuje operacema výřezu a pak se k tomu určitě ještě dostane, že se zdánlivě ty lidi domnívají, že budou jakoby bez potíží.
Že ta operace něco ano, že ta operace to jako nějak... Když? Probudím se zdraví. Ano. Ona se probudila čtyřikrát. A mnohdy, a asi mi dá pan doktor za pravdu, většinou třeba ty potíže ani tam tolik nebyly a oni tam většinou teprve potom ještě jsou a jsou ještě větší. Tak je to logický celkem, když to mě do tebe někdo narve. A nejen v takových případech, je to i v případech, a v tom mi dá zase pan doktor za pravdu, a já to říkám velice často s těm svým lidem a říkáme to i na těch kurzech, jedna operace jenom generuje další operace. A o to přece jde. A o to přece jde, přesně tak. A v tomhle je ta myšlenka panu doktora geniální, že vlastně my tomu můžeme předcházet. Jo, prostě takhle, ta operace by měla být dvouletá příprava a ne každý bude cvičit. A opravdu, jestli se to hrozí a vytvoří svaly potřebný, tak asi tam se necháme slovo ortopedovi, ale dej tam je ty dva roky, ale oni se většinou operuje bez té přípravy, protože ty lidi to nevědějí. Hmm. A díky tomuhle tomu možná, že se dozvědějí, jo. Protože prostě tady mám kývač, jo, podívej, kývá. Ale až moc. Tady, jo. Takže já toho člověka, když připravím, tak ta operace bude mít asi větší šanci toho člověka do budoucna dostat do normálního života. Tohle na život. Pokud by už byla teda nezbytná z nějakého jo, důvodu. Jo, a budou nezbytný, to já neříkám, že ne, jo, ale ona i teď může cvičit. Hmm. To je ona. Jde to. Jo, snažíme se hlavu dostat do osy, protáhnout ty svaly na krku, jo, a protáhnout ty ohybače kyčle, které jsou hodně zkrácený. Vidíme, že normální pohyb nohy by byl noha za nohu a ještě dál, a ona končí tady a pak by se prohybala, protože má jenom dva segmenty, tak to nemůžeme trápit. Takže tohle ano, ale jenom u těch, kde jsme po dvou letech selhali. Mm-hmm. A buď to nemáme svaly, nebo nemáme trpělivost, ne každý chce pracovat na tom těle, ale je to celoživotní, to já se musím přiznat, jo. Svaly se dělají a oni zase mizej, jo. Tadyhle jsem chtěl dát Natálku, aby jsme měli taky nějakou veselou, tam to zase zapomeneme. Mějte dvě nožičky takhle otevřený, prdelka není, kolínka u sebe, lopatky rozlezlý, typická svalová disbalance, prakticky skoro každé dítě ve třetí třídě postupně tam spadne. Tady už jsou nožičky lepší. Tady nám přes prázdniny zhnědla. Klemby se udělaly a ještě jeden rok. Ale to je holka pěkná. A ta motivace byla, tady mě říká, já bych chtěla hip-hop, pane doktore. Já říkám, žádný hip-hop nebude. Doktor musí zakázat. Lékař, ty to víš. Ano. Vylekat a zakázat. A tady říkám, hopej, holka, hip-hop je to správný, jo, protože s tímhle tělem ten hip-hop je správný, ale ona to tam má, lopatky, příško, zadek, jo, krásná holka, na jedné noze, udrží pánev rovně, jo, klemba nožní, jo, tady nebyla, tady už je, mm-hmm. Takže protáhneme, je to tenhle ten program a tak a teďka přijde. No to vypadá. Adéla má 90, jo, nebo 100 skoro. Tady. Už má strukturální změny, to je zmačknutý, to, jo. A teďka přijde v 60 s tím letním k nám. Jo, s tím, že já když sedím, tak po 5 minutách musím stát. Když stojím, tak mě to bolí, jak si musím sednout. Pak si musím lehnout. Jo. A je docela, to není na život. A říkám, Adéla, jdem cvičit. A ona cvičí, jo, vidíme, že je to obrovská skolióza, vidíme tu deformitu těch žeber, mm-hmm. Protáhla dole, cvičí, přitahuje lopatku, cpe páteř na střed, jo, a protahuje zase dole, protahuje nahoře, a tohleto bylo na začátku, a teďka jsme učili v Londýně, tam je její dcerka, která mi tam organizuje kurzy a ona tam byla na návštěvě a hele, šup, nahoru, na placku a krok a další a takhle já se normálně nepřekláním, ona se to tak doma udělala, zaplať pánu, ale jak to protáhla. Takže protáhneme prstička, protáhneme svaly předtím, jo, a ona jede, jo, a nic jí nebolí. Hmm. Ona říká, já chci na dovolenou, ale na Kanáry 5 hodin letadlo.
já můžu. Já tam jdu 10 km chodit s hulkama radši a teďka on má invalidní důchod. A v Ostravě si otevřela, pronala jednu místo v nemocnici a doktoři tam posílili pacienty, aby s nima cvičila. A říká, mám cvičit sama doma? Vždyť je to nuda. Jo? A přestože ta skolioza je veliká, ale pohyblivá, tak ona dechá, srdíčko má prostor, korky, foskoliotikum, to orgánové změny, říkají doktoři, aby se velikali všichni. Ona má velkou skoliozu, ale rozejmanou, nic jí nebolí, chodí, dechá, srdíčko, tlak, všechno dobrý. Takže to jde. Tady už tu strukturu asi nezměníme, ty obraty jsou deformované, ale ona nebolí, ona žije. Předtím nebyla. Takže to je ten sport těch seniorů. V podstatě my jsme stejně starý. Jo? A jde to. Jo? A oba dva to děláme. A oba dva se hýbeme. Takže ono by to šlo. Jo? Takže tohle to je prostě, jo, tady zase ještě Michal, jo, taky skolioza, jo, tady má napětí, tady to napětí už není 40, tady je 25 za 3 měsíce. A to je vlastně něco, co jsem chtěl, ona mi Jitka měla přihrát, my jsme spolu se bavili po telefonu, no tak přihraj. realita dnešních dnů, jakožto rodičů, a během teďkom týhletý doby, myslíte si, že ty děti teďkom sedí méně? Že ve škole, že jo, pan doktor říká, jako sezení ve škole, že jo, prvopočátkem. Dívají se na internet, že jo. Prvopočátkem prostě, že jo, jako to sezení ve škole. No a realita tý dnešní realita, prostě tý doby tý karantény je, že to ty děti sedí i s rodičema ještě víc u úkolů, že jo. Takže to máš tak jako na dopoledne a ještě na odpoledne a jako sedí se v reálu v podstatě ještě víc, jo. Musíš mít ten sit splash. Je tam sezení i to maso, že jo? No. A moc toho venku jako nepobydou, že jo? Tak nějak se vyvenčuje v rámci... To vence ani nějak snad nesmí, nebo já nevím, no, že to... No, částečně nějak... Jako a nemůžeš hrát s nikým nic, protože to už by bylo vlastně nebezpečné, že jo? Dejchá se u toho. No, no dejchat nemůžeš, máš roušku. Prostě to zase se nenadechneš, nevydechneš. A teď to zastavíme a zase já to no, řeknu, a teď, jo? Teď to bylo. No. Jako pití piva u okénkového prodeje. Já jsem tak seděl, na Letní jsme šli na procházku, tam bylo okénko, kopíme, jo, tak má žena dvojku bílýho, já to pivíčko, a teďka sedli jsme na lavičku, a teďka jak to uděláme vlastně, jo? A tak si říkám, piju pivo, doušek po doušku, respektuji nařízení vlády, nesundám si roušku. No, strčím pivo pod roušku. To je... Brčko nosíme sebe. Brčko. A ona žena by ušila takovou knoflíkovou dírku tady pro to brčko a to je nový model. Ty to máš jako ty dvě ženské, jak to dcera někde našla na Facebooku nebo kde, jak ta dvě baby a ta jedna říká, mně se nějak blbě s tou rouškou dýchá, Mařenko. A ta druhá říká, to si tam musíš vystříhat ty dírky, jako mám já. Ta česká metoda je vždycky dobrá. Hele, jo. Ona říká, že s těma dětma sedí doma a tohleto a já říkám, hele, přesně to, co teďka je ideální, teď. Cvičit. Michal, 18, si nechal udělat individuální školní plán, protože pan doktor mu řekl, Bratislavě se to musí odoperovat, 40, máš, musí se to odoperovat. Já říkám, nechci operaci, jo. A tak šel k nám, my děláme takový čtyřdenní kurzy, tady je dítě, tady je někdo z rodiny, no. On tam byl sám, ale většinou máme dítě, maminka, teďka to takhle protahujeme ty svaly a pak si cvičej, že jo, aby to bylo takový. A to vlastně teďka je na to ideální situace, protože on si lehnul do postele, vystlal se takhle polštáři ze spoda, aby byl podložený, tady si dal noty na ten stojan, jako když hrajou na housle, jo. A tam si dal tu knížku a ráno vstal, půl hodiny zacvičil, dvě hodiny se učil, půl hodiny zacvičil a cvičil šestkrát půl hodiny, tři hodiny denně procvičil takhle, individuálně v školním plánu a odnes panu doktorovi tady ten snímek 25, to 40, 25. A pan doktor říkal, tak to v Praze udělali ve Photoshopu. No a je to. Ale udělal jsem ten snímek taky a říkal,
tak tady operovat asi nebudeme, no. Jo, takže za 3 měsíce v individuálním školním plánu, a ty jsi říkal, že byla nejlepší domácí škola, tam prostě nebude 6 hodin, 8 hodin vysezených, ale chvilku sedím, něco se učím, dobrá, jo, tak ten set je normálnější, a pak si zacvičím a to, jo, a mezi tím si něco bude prostě ten pohyb, půjdeme na procházku, prostě já, když dělám na počítači takovéhle věci, tak taky jdeme na procházku, zacvičím 10 minut a jdem, jo, a tam právě ty stánky, a teďka už mám všechny okýnka v Praze jako jasný, pod Karlovým mostem tam je krásný, Buštík tam je, pivíčko do kelímku, pěkně, jo, ale hele, ono to jde za 3 měsíce takhle stáhnout, jo, z těch kritérií operace, a teď se podíváme tady na to napětí, a teď tam není, hele, napětí na zádech není, to se změnilo. Když se podíváme na ty ramena, tak oni jdou dolů, dolů. Tady to rameno botucha je pryč. Jo, samozřejmě tady vidíme, že ještě budeme doladěvat délku dolní končetiny, tam ještě něco trošičku, možná je to tady zkrácený. Jo, tam to jsou jenom první 3 měsíce, jo, ale... On chce. Ale operovat se nebude. A on chce ten kluk, že? Jo. Ten chce cvičit. Tak. To je klíčový. Tak, jo, takže za 3 měsíce a v této době vlastně někdy už máme, jo, duben, ještě oni do toho září mají všechny možnosti, aby sundali z té skoliózy aspoň 20 stupňů. Možná i víc. Jo? A právě proto, že nesedí ve škole, protože nemusí prosedět 6 až 8 hodin. To je šílený tohleto. Jo? Ale pak by to, hele, jsou dvě věci. Pohybový aparát dětí. A nebo že jestli to tak necháme, jestli to viděli, jak vypadají děti ze třetí, tak ve 40 budou všichni mít invalidní důchod, ne stařecký. Kdo to bude živit potom? To bude horší než to, co je teďka. Kdo to bude živit, když půlka národa bude mít invalidní důchod se 3 operacema na zádech? Jo? A druhá věc je taková, kdo stimuluje imunitní systém? Pohyb. Pro boha. Jo? My potřebujeme, říká se, že umírají takový ty, jo, lidi s nádorama a v domově důchodců, ale dejme těm lidem pohyb, aby byli odolnější. Imunitní systém potřebuje nahřát. Aby tělo ožilo. Teď jsme viděli tam ty fotky, ta paní, to tělo jakoby už takový odevzdaný vlastně, odevzdaný tělo a najednou. Jo, teď všude jsou mitochondrie, jo, a oni potřebují cukr a kyslík, aby pálili. No jo, a teď, a tam mám ještě, a to už nebudeme dneska řešit příště, jo, hypertenze, jo, metabolický syndrom. Jo. Já s ním, jo, cukřík, jo, posadím si kafe, už mi došlo. A teďka ten cukr tady je, jo, koluje v krvi. Ale do tohohle svalu, tadyhle, tuhý, jo. Nebo do toho, když takto jdu, který je tuhý, on se tam nechce dostat. Mm-hmm. Protože ten sval je napjatý. A na to máme sympatikus. A on zatlačí. A když tam dostane na 120, tak to tam dostane na 160. Že jo? A máme hypertenzi. Jo? A teďka ale, ten mozek taky chce. Já jsem nervózní, potřebuju cukr. A on tam nejde. Mm. No, tak to tam natlačím, ne? Mm-hmm. A, no, takže asi na tohleto téma, zase někdy jindy, můžeme si říct, jestli ten člověk na to, když nemá tady prokrveno, tady to má, jestli potřebuje snížit tlak, aby to bylo ještě horší. A nebo jestli by náhodou neměl uvolnit ty svaly, mm-hmm, a uvolnit ty svaly a dostat hlavu do osy, aby mu teklo do bedny. A máme 30letý ajťáky, který tam denně to tam dělají a takhle. A on má 30, on má hypertenzi, jo, on má bolesti, tadyhle má 2 výřezy, tadyhle má 3. Ale je mu 30. Hele, to je fakt ten invalidní důchod ve 40 a ta dnešní populace k tomu spěje. Tak průšvih, ne? To bychom měli řešit. Jo? Takže já bych řešil budoucnost. Jo? Až ty děti, až jim bude 40, jestli teda bychom neměli dělat na to, aby věděli, jak se regenerovat, to je první věc. Druhá věc, když budou fit, tak aby jako měli taky to zahřátí, když se zahřuje ten imunitní systém, začne běhat mi po všech těch svalech i tady na tom zadku, že jo, takový, takže on mi ten imunitní systém sežere to, co tam nemá být, i ty atypické buňky, i ty nádorové buňky, my je furt děláme, my je furt žereme, musíme ale rozpoznat
a ten imunitní systém tam musí dostat. Je to taková nespecifická obrana toho organismu a my jsme viděli, že ta paní má ty svaly pěkný. Jo? Mitochondrie žerou to, co mají, a nebo ne. A teďka já tady mám cukr, ale on nejde do sval. A doktor změří cukr a dá mi na to prášek. A proč mi nechce uvolnit ten sval? A máme zase rehabilitační sport. Zase 120 hodin tělocviku. Máme kardiovaskulární trénink. Já jsem tady měl doktora, který dělá šéfa interny ve Střešovicích, kapacita. A já říkám, hele, Ilio, prosím tě, jak vy děláte ten kardiovaskulární trénink? Není. Člověk se srdcem nemocným potřebuje postupně stupňovanou zátěž, aby si otevřel ty kolaterály, aby to srdíčko tam, kde to ucpaný, si to zásobil někde boční cestičkou. Že? A on potřebuje zátěž, která bude postupná, stupňovaná. A doktor mi na ten reaz podpíše puls 90. Nepřekročnu, tak já to změřím. No to jsou i hodinky už dneska, ty to umějí taky měřit. A pípají, když si dám 91, už pípej. Jo? Takže kardiovaskulární trénink, ale to je 1/3 evropské populace, má metabolický syndrom s potížema se srdcem. Metabolický je cukr, špek máš, jo? A máš hypertenzi. Jo? Takže pojďme na to, jo? Ty svaly v napětí uvolňovat. Hele, on už na tom dělá, jo? V 18, aby to neměl 60. A tadyhle má zkráceno na minus 6 a už protáh, proto se zlepšil. On se nezlepšil, protože cvičil, ale protože protáh ohybače kyčle, protože si protáh prsíčka, protože si uvolnil, jo, napětí na zádech, jo, tadyhle, jo, a lepší zastabilizoval lopatky, by víme, který faktory. Prosím, pane doktore, kolego, udělej mi diagnózu, udělej mi ten velký snímek páteře, aby jsme si mohli zkontrolovat, jo, a my bychom potřebovali prostě doktory, fyzioterapeuty, trenéry, jo, a učitele tělocviku, zařadit do toho. Máme takovou první spolupráci, nebo takhle jsme si popovídali, ale zase se nic nestalo, prostě je v Brně, jo, Masarykova univerzita, a zase musím říct teda dvě věci, jo. Mirka Šafandová, profesorka Univerzity Karlovy, cvičí povinně volitelný předmět cvičení podle Smíška Gumové. Pro ty studenty jednou za týden si zacvičejí. Zaplať pánbu. A to tež je v Brně na té Masarykově univerzitě. Jednou za týden, oni si můžou zvolit plavání, nebo volejbal, nebo Smíškovou Gumové. Můžou, mají to zadara. Jednou za týden, každý den. To prosím. Jo? Takže bychom potřebovali spolupráci se školama a to hlavní. Kdyby se objevil hrdina, který chce víc práce za stejné peníze, tak v té škole bychom jí mohli dát místo toho fotbalu tělo, které funguje. A hlavně, jo, vědět, jak na to, když mi někdo řekne, bolí, brufen nechci, já chci pohyb, jo, a ten svalový korzet, ten plastový, ten mě nesedí, já potřebuju svaly. Ale samozřejmě zase ty skoliózy nechceme na 60 stupních, my chceme na 15, na 10. Záchyt, prevence, ono to tady bylo dřív. Jo? Takže ta skolióza je pro mě jako nejlepší vlastně taková nemoc, protože ona má všechno. Ona má plochou nohu, ona má svalový napětí, ona má svalový oslabení, ona je asymetrická. To je nejlepší. Prostě tam je všechno, co se můžeme chtít. Jo. Pan doktor je fascinující a úžasný v tom. On si říká, já doufám, že tam teď ještě překlikne na nějaký výřez třeba. On si říká, to je krásný materiál. A nespočetně krásného, myslím si, že viděli všichni u různých sportů. Vypráví, nádherně o tom vypráví, že u toho sportu prostě ten sportovec dělá všechno pro to, aby tam tu křivku měl. Třeba dost často jsem ho viděla předvádět hokejistu. On dělá celý život všechno pro to, aby tam měl. No tak jí tam má. No, a my máme práci. To ten špunzon, ale ještě je starý kvalitou. Richarde, jak jsme na tom s časem teďka? Špatně. Co to znamená? Poštěte. Po čtvrté, takže bychom to měli vést k nějakému konci. No. Já bych na závěr... Pardon? Ještě čekal tento aparát na tom telefonu. Aha.
No. A to ten může podat svědectví, jak to chodí ve světě. To do baráka tam tak mužka zavolal, tak mu zavolejme. No, jenom tady, abych dětka to nakousla, abych nezapomněl, jo. Hele, tadyhle jo, je výřez, my ho otoperujeme, jo, dobrý, ale když to někde otoperujeme, tak ono se to krásně zastabilizuje, to je dobrý, ale teďka, když se podíváte semhle, jo, tak tady se to přetížilo na tu stabilizaci. A teď ten kluk tam zajede a takhle si klofne do toho nervu. Tady je díra pro nerv a je tady žádná, není. Mm-hmm. A teď se to prodlouží a prodlouží a prodlouží. My už dneska jenom prodlužujeme, ale ty svaly jsou furt ty ničivý, ty zkrácený, zatuhlý, jo. Takže můžeme odoperovat, můžeme zastabilizovat, můžeme vložit disk. Ale tadyhle nahoře už je to zase špatný. Jasně. A teďka tady ta paní je naše rekordmanka, máme rádi sport a rekord. No, tak ta měla 16x operaci bederní páteře bez jakékoliv rehabilitace. No ta? Jo, to byla stabilizace. Jo, pak se prodloužila, pak se zlomil drát, tak se vyměnily dráty. Pak to tady taky ještě skřípalo nahoře, tak se tam ještě vložily podložky. 16x jí vykuchali záda a ani jednou jí neprotáhli ohybače kyčle, zádový svaly, neposílili břicho, blbý ne. Jo? Pojďme udělat spolupráci, rehabilitace má první slovo, když to není ochrnutý, samozřejmě, pak bychom museli hned. A udělejme na tom člověku všechno, co se dá. Když to bude potřeba dobrá, udělejme tu operaci, můžeme to tady zestabilizovat, protože to třeba je opravdu u sebe a brání to, nejde to, ale tohle to tam nemusí být. Teď můžeme za týden po té operaci znova cvičit, jo, a máme tady cvičení, prostě, který vypadá asi tak jo, zase, když je to ten výřez, prostě tak ten člověk může cvičit něco, co jde, to sem, nadechni se a vlastně nimi nepovolujeme, jo, nádech, výdech, jo, a můžu prostě jet jenom malým rozsahu, protože on ten velký rozsah ani není možný, spíš tady stáhnu ty lopatky. A neprohýbám se, protože to, ten pohyb by tam už bolel, ono tam je ten výřez, jo. Takže máme modifikaci takovouhle. Dvě věci vlastně takový na závěr. První je teda to, že kdyby přece jenom ty školy se k nám chtěly připojit, tak máme akreditaci ministerstva školství. To znamená, že za prvé ve škole ta metodika je uznaná jako správná pro školu, vhodná, to je první věc. A druhá věc, že ta finanční věc kolem toho placení těch kurzů je taky přes ministerstvo školství. Mm-hmm. Takže tu školu to prakticky nic stát nebude. Jo? Kdyby to nevyšlo touhle cestou, takže zase máme ještě cestu evropských grantů pro další vzdělávání odborníků. Zase zdarma. Učíme takhle rehabilitační ústavy a různý kluby, takže je to takováhle cesta, aby se lidi toho nebáli. Další věc je ta, že teda jsme ten čas takový nic nedělání strávili děláním, takže tady máme ten Davida Šimka, s kterým jsme dělali tadyhle ty fotečky, takhle pěkně ořezané od něj. Ta síla, která se na těch zádech trošku začne projevovat v té první fázi cviku, se potom neutralizuje v té druhé fázi. Stejně čelem planu, rozkročíme se vaší řipa. A ono to mluví. Pojďla směřují předhledně. Já nic, a ono to mluví. Takže lidi chtěli, aby bylo mluvený video, komentovaný. A teďka nemůžou k nám na kurz. A na mě se to pustí. A všechno, co se má stát, to tam je. Jasně, takže ještě existuje tato možnost. Jo, takže a to je na té stránce? A tam si to můžou objednat. Je to DVDčko, který je plný tady těch videí. A takhle je to. Tohle to tam říkám. Takže si to můžeme přečíst. Je to při tom cviku. Takhle to je dohromady, jo, já jsem nezastavitelný, takhle si můžou ty cviky přijít. Ty už sám sobě skáčeš do řeči. Jo? A to už
To už bychom měli přestat, že? To už je konec. Stojíme levým bokem. Zase mluvím. Jasně, no, ale tak prostě tak, existuje DVD. To, existuje DVD, podle kterého se to můžeme zkusit. Já bych řekl, že je to DVD na cvičení regenerační, kondiční a můžeme se s tím seznámit. Ti pacienty přece jenom potřebujeme cvičit jedna. Jo? Tak to je první věc. Druhá je teda to, že je to akreditovaný ministerstvem školství, protože jo, je důležité, že je to něco schváleného. Jasně. Jo, že neděláme něco, co by se nemělo. A je to prostě posil, protáhni, skoordinuj. Takže je tohleto. A potom ještě mám tady jednoho hosta na závěr. My si totiž večer cvičíme, jo, aby jsme nevyhnili. Jo. A je to ten samý důvod jako s tím toníkem, jo, kterého jsme ukazovali tam. Takže Johne, pojď sem. Aha. Ahoj. Řekni ahoj a řekni, jak se jmenuješ. Jsem John Mosquera. Tak, jo. A můžeme zase dát trošku světlo. A my si tady... A to bude už nakonec. Takže já se takhle rozloučím s divákama. A toto bude závěrečné cvičení, které si mohou doma diváci u monitoru také s vámi zacvičit. Cvičí Richard Smíšek a jeho zeť. Je to tak? Tak. Je to tak, je to zeťák. No. Takže, ne? Bez razítka. Bez razítka zeťák, tedy tatínek vnuka. Tak, přesně. Vnučky, tatínek vnučky. A chlapci spolu cvičí, uvidíme závěrečné cvičení. Já se s vámi loučím, děkuji za pozornost této dlouhé, ale naplněné, edukativní duše K. A těším se, že se někdy spolu sejdeme právě při společném cvičení v obrovské hale. To bude při nějaké akci, až budou povoleny tedy ty velké hromadné akce. Pánové, do díla! John patří k špičkovým světovým fotbalistům, Bohemian z Praha tentokrát, aby si taky užil svých dětí a aby po tom, co přece jenom nám to dovolí vyběhnout, aby se netrhnul ten sval, jak se fotbalistům může stát, tak si cvičíme každý večer tohleto. A jdeme na to. Raz, a dva, a tři. Takže posilujeme, ale bez činky. Turn to me. Takže to je. Když to pojedeme přece jenom chvilku, jo, tak se nám ten tep zvýší, já mám 110. Asi turn and circles. Takže Johna si můžete potom prohlídnout na Bohemian, hned tak budou moc hrát. A turn once more. Hop. Takže posílení nohou, je to cardio. A potřebujeme sílu, potřebujeme taky zabouchat srdíčkem. A once more turn, then once more, and external rotation. Takže si takhle každý den zacvičíme. A vidíte kombinaci, to je trénink vrcholového sportovce a tady je anti-aging program. Tak, two levers, and only one mat. A jdeme na to. Let's go. We need stretch. And go. Right leg. And stretch. And stretch. Again. Rozpevnění bříška. Následujte Smíška. Jo, takže protahujeme záda, protahujeme prsíčka, protahujeme za nohou, protahujeme předou, výměna, change. Jednou a dva, druhý. Víte, že já posiluju a zároveň protahuju. Je to a zároveň yoga ještě. A je to fitness, je to všechno dohromady. A turn to me. A na všechny čtyři světové strany. Vypadá to, že místo únavy Richard získává energii. Ale pozor, tím to nekončí. Toto cvičení trvá 2 hodiny. A standardní rytmus je ještě rychlejší, change, který umí, který pan doktor zvládá.
Všichni to hodně moc dobře víme. Takže víme, máme cvičení, které protahuje, protože posiluje. Je to logické. Já to představ si, že lidem někdy toho cvičení připadá nudné. Připadá ti teďko nudné? Ne, to není to nudné, klidně ty 2 hodiny se na to budu dívat. Now stop, put the leg like me, and we go up and we go to play. Ah, to už není snadné. That's enough. Já jsem rád, že na konci takového cvičení se krásně vohnu. A mám problém se namlouvat. Tak. Tak jo. Takže děkuju. Děkujeme za pozornost. A zase někdy na viděnou. Mějte se hezky. Ahoj.